Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je po nějakém čase opět válečný zpravodaj Milan Zadělák. Milane, vítej a přeju ti dobré odpoledne. Děkuji, krásný podvečer všem a taky krásné počasí, ideální podvečer. Tak Milane, jsi válečný zpravodaj, televizák, válečný zpravodaj televizní. Ano. Naposledy, když jsme se tady bavili, tak jsi se vrátil z Ruska, z Krymu, Ukrajiny, z Krymu, byl jsi na tom Luhansku a tak dále. Byl jsi teďka na nějaké akci válečné, anebo jsi dělal něco jiného? Dělal jsem něco jiného, protože jak já s humorem občas říkám, když není žádná pořádná válka, dělá se komerce. Teď momentálně pořádná válka je, já už jsem tam byl, jak jste správně podotkl, ale opět se tam chystám, protože můj kolega redaktor z mexické televize, ten právě v tuto chvíli je na Ukrajině a monitoruje ten konflikt na té ukrajinské straně, který je mimochodem velmi dobře zpravodajsky pokryt, tam jsou všechny štáby světa, takže jsme se dohodli po telefonu, že nemá smysl úplně dělat duplicitně to, co dělají všichni, nicméně on tam má velmi zajímavé záběry, jak mě informoval. A dohodli jsme se, že on bude točit na té ukrajinské straně, já pojedu opět na tu ruskou stranu přes Krym a pokusím se natočit něco podobného z té ruské strany. A potom z toho sesadíme takový unikátní dokument, který bude monitorovat ten konflikt z obou stran, protože až za několik let, já nevím, 5, 10, 15, 20 let, ano, už se na to bude svět dívat, na ten konflikt zase jinak vylezou na povrch fakta, která se nyní tají, nesmí se říkat, nebo o nich nikdo neví. To všechno za několik desítek let nebo za roky vyleze na povrch, tak potom ten dokument náš bude mít opravdu smysl a tohle chceme udělat. A vidíme to jako docela takovou smysluplnou práci. Takže teďka si tě tady zavážu čertovým kopítkem. Ano. Jakmile se vrátíš z tohoto se akce, ano, tak se vozví a zase si uděláme o tom právě, co jsi tam dažil pořád. Určitě pozvání přijímám moc rád už předem. Tak a teďka v první řadě, protože jsme se bavili o tom, že jsi válečný zpravodaj, spousta lidí, včetně mě, neví, co to všechno obnáší. Tak jak jsi zaprvé, jak jsi se k tomu vůbec dostal? Ano. A budem pokračovat. Jak jsi se dostal k tomu, že děláš válečného zpravodaje a pro mexickou televizi? To je taková docela zvláštní a dlouhá historie. Já jsem pracoval normálně v televizi a v jedné nejmenované televizi. A jednoho krásného dne mi volal kolega, že mi bude volat nějaký Mexičan, který hledá někoho, kdo s ním pojede do nějakých konfliktních zón. No a že mu dali kontakt na mě, tak ať počítám s tím, že mi bude volat. Tak jsem mu pěkně poděkoval, nicméně za několik hodin opravdu volal nějaký Mexičan, představil se jako Carlos a říká, že na mě dostal kontakt. A jestli mám odvahu, takže bychom mohli spolupracovat pro tu mexickou televizi, protože on dělal do té doby zpravodaje z Bruselu, měl polskou manželku a bydlel v Čechách, tedy uměl trošku česky. Docela dobře česky, rozhodně líp než já španělsky. To jsem se chtěl zeptat, jak jsi se s ním dorozumíval. On uměl česky docela obstojně. Strávili jsme spolu mnoho hodin na cestách, vlakem, autem, v letadlech a on měl pořád tendence mě učit španělsky. Něco málo mě naučil, nicméně na to, jak on umí česky, tak do toho já mám hodně daleko ve španělštině ještě. Tak pro mě je španělština španělská vesnice. No, pro mě stále ještě také. Nicméně slovo dalo slovo a vyrazili jsme na první reportáž, která byla v Polsku a tam jsme dělali takovou reportáž o druhé světové válce, hovořili jsme s přeživšími holokaustu, s jednou paní, navštívili jsme muzeum. To byla taková, jak bych řekl, zkušební práce. Udělali jsme reportáž, poslali jsme ji do Mexika, do mexické televize Televisa, což je ten největší producent těch telenovel známých, tak to právě produkuje ta Televisa. A oni řekli, že je to naprosto v pořádku, že to má velice výbornou kvalitu a že se jim naše reportáže líbí. No a že bychom mohli teda pokračovat v práci. No, tak jsme se rozjeli do světa, byli jsme spolu v Gruzii, vlastně jsme projeli celý svět, asi celou Evropu určitě. A natočili jsme spolu hodně reportáží, nicméně pracovní povinnosti ho odvelali zase do Ameriky po nějaké době, já jsem tady zůstal sám. A teď po několika leté přestávce jsme se opět spojili a začínáme spolupracovat, na což se moc těším, na tu spolupráci s Klausem. Dobrý den.
teď jsme se dozvěděli, jak k tomu dostal. Ano. A jak teď v podstatě taková cesta probíhá. Ty jsi byl na Krymu, byl jsi i v tom Doněcku. Ano. Jakým způsobem se tam člověk dostane? Já jsem teďka četl, že se tam nedá lítat, že to tam je všechno složitý. Máte nějaká privilegia, že jste váleční zpravodajové, nebo jak se tam člověk dostane a kde bere peníze nutné na to uplácení všelijakých těch místních celníků a dobrá otázka. Jo, protože to všechno stojí hrozně hodně peněz. Ano, na tu otázku, jak se tam člověk dostane, tak jsem byl ve velkém pokušení ti do toho skočit a říct, no letadlem a autem, že jo. Ale samozřejmě, že je to takhle jednoduché, to samozřejmě není. To vyžaduje tato cesta mnoho týdnů, nebo měsíců příprav. Je potřeba s tou zemí, kam chceme jet, komunikovat. Aby byl naprosto konkrétní, tak když jsme jeli do toho Doněcku, tak jsme letěli do Kyjeva. Kde před válkou ještě. Ano, ano, to bylo před válkou, to bylo v roce 2015. Ano, ano, ano. Tak jsme si po telefonu museli s Kyjevem nebo s jejich ministerstvem obrany vyřídit spoustu povolení, dodat jim čísla pasů, všechny materiály, doklady, co chtěli. Potom, když jsme přiletěli do Kyjeva, tak jsme museli druhý den na jejich ministerstvo obrany, kde nám vystavili takzvanou APO press card, protože oni tomu říkali antiteroristická operace. Zrovna tak jako dnes tomu říká Rusko, jak tomu denacifikace a demilitarizace. Oni tomu říkají operace, speciální ano, operace. Speciální tomu operace, ano. Tak v té době Ukrajinci tomu říkali antiteroristická operace, ano, aby se to nepletlo. Protože oni separatisty považovali za teroristy, tak o nich mluvili. A proto i na té preskartě, kterou do dneška mám, je napsáno ATO preskart. A tady, když jsme získali tu ATO preskart, tak jsme museli ještě se dostat na východ té Ukrajiny, do jedné vesnice, o které už si nespomínám, jak se jmenovala. Taková malá vesnička na úrovni menší obce, kde byl něco jako národní výbor u nás. Tam seděl úředník, měl už všechny podklady a vystavil nám takovou kartičku, to se na tom bylo písmeno B a s bukou. A tato kartička nás opravňovala k přechodu na to území těch pro ně nepřátel, tedy přímo do Doněcké národní republiky, která už tehdy existovala. Takže si přecházel přímo bojovou linii. Ano, přesně tak. A tato kartička nás opravňovala pro přechod v tom sektoru B. My jsme se potom mohli volně pohybovat po celém tom území, mohli jsme pomalu až k moři, ale vrátit na Ukrajinu jsme se mohli zase jenom přes ten Doněck. Nehledě na to, že když jsme přijeli vlastně tu bojovou linii, tak v Doněcku jsme museli povinně navštívit press centrum v centru Doněcka, kde jsme museli první ze všeho požádat o akreditace. Hmm. A akreditace jsme potřebovali dvě. Jednu civilní a potom vojenskou. To jsme měli samozřejmě po telefonu už také předjednáno, tak jsme přišli na to press centrum, dostali jsme civilní akreditaci hned. Ta nás opravňovala natáčet, pořizovat reportáže v centru Doněcka, co jsme chtěli budovy, s výjimkou vojenských objektů a bojových akcí. Ta vojenská akreditace, ta nás už potom opravňovala natáčet přímo bojové operace, vojáky a cokoliv. Ale tu nám vydali až o týden později, protože nás do té doby jakýmsi způsobem prověřovali, pořád za náma jezdilo černého, to byli jsme prověřováni, nicméně nakonec jsme ji dostali. Ale k tomu se váže taková historka, já myslím, že už jsem o tom hovořil v minulém našem vysílání, povídání, kdy my jsme si ještě nestačili vyzvednout, dostali jsme jenom po telefonu echo, že už máme k vyzvednutí, ale my jsme si chtěli natočit ještě celkový záběr na boj o doněcké letiště. Vylezli jsme na budovu vysokou, odkud byl krásný rozhled, a co čert nechtěl, tam měli separatisté pozorovatelnu, takže nás okamžitě zadrželi, zavolali velení, ty nás odvezli. Byli jsme vyslíkáni, byli jsme obviněni ze špionáže pro NATO, protože já jsem tam byl na český pás, Carlos tam byl na chilský pás a měli jsme akreditace od mexické televize, což bylo pro ně natolik matoucí, že jsme byli automaticky špioni. Neměli proto logické vysvětlení, ptali se nás, jestli mluvíme jugoslávsky a podobně. Nicméně vyslíchal nás osobně generál Basurin, o kterém se teďka také často mluví ve sdělovacích prostředcích,
to je nějaký velitel v Doněcké republice. Ano, obrany, ano. Ano. A to byl docela příjemný člověk, krom toho, že nás teda obvinil ze špionáže, pro NATO se k nám choval velice slušně. Ono, když vás někdo obviní ve válce ze špionáže, tak je to vždycky velmi závažné. Tady v okeják. Ano. Nicméně on, tady ten generál Bastorin, nám den před tím, než jsme byli zadrženi, podepsal ty vojenské akreditace. A kdyby on uznal, že jsme špioni, tak by vlastně přiznal, že podepsal špionům akreditaci vojenskou. To politicky nešlo, že jo? Takže nás musel pustit. Ale bez trestu se to neobešlo. Museli jsme za trest natočit jeho tiskovou konferenci na náměstí Lenina. Takže to byla taková groteska, kdy jsme vystoupili s ním z jeho limuzíny, davy se rozestoupili, vyšel generál Bastorin, za ním my dva s kamerou a začali jsme natáčet jeho konferenci, natočili jsme kousek a šli jsme si po svém. Takže to je taková historka pro vnoučata, jak já říkám. V podstatě, když jsi byl někdy v těch válečných zónách, my jsme viděli, když šel premiér Fiala tím ano. údajně do toho Kyjeva, já o tom mám pochybnosti, tak jsme ho viděli tu fotku v nějakém tom autobuse, nebo co to, protože vlak to nebyl, ten má oblá okna, ano. v tom blembáku a v neprůstřelné vestě. Chodíte taky takhle oblečený, když se tam někde tam, kde se střílí? Ano, jenže my jsme nedělali komedii pro kamery, na rozdíl od pana Fialy, protože ta vesta a helma jsou povinné. Ale pouze v zónách bojových dějství, jak oni říkají, tam, kde se opravdu střílí. A byl jsi někdy přímo tam, že se u tebe vedle tebe někdy střílelo? Ano, ano, samozřejmě. Na tom například v Doněcku. Jak už jsem říkal, natáčeli jsme boje o doněcké letiště, ty byly velmi prudké. Oni se sváděli opravdu velké boje a docela dlouho, protože to letiště je velmi důležitý bod. Tam je důležitá infrastruktura, optické kabely a kdo ovládá letiště v Doněcku, ovládá celou tu doněckou oblast. Takže tam byly velmi prudké boje. My jsme bydleli v hotelu v Doněcku a s vojákama, se separatistama, jak se tady říká, jsme se domluvili, že oni nás vezmou do té oblasti sebou do těch bojů. Ale právě podmínkou, aby oni nás tam mohli vzít, bylo, že musíme mít neprůstřelné vesty na sobě a helmy. My jsme měli na sobě, nebo sebou jsme měli z Prahy neprůstřelné vesty, nicméně z důvodu objemu a váhy zavazadel jsme neměli helmy. Takže my jsme si tam dokázali půjčit helmy od organizace Člověk v tísni, která tam tehdy působila. A Carlos tam měl nějaké kamarády, takže jsme od nich dostali helmy, jenom jsme strhli ty jejich samolepky, dali jsme si tam pres a mohli jsme vyrazit, ale bez tady těch balistických ochranných prostředků by nás nevzali do těch bojových dějství na tu svoji vlastní operaci bojovou. Takže to byla podmínka. Nicméně v samotném Doněcku už jsme je mít nemuseli. Takže jenom tam, kde se střílí, tam je to povinné. Když už jsme zmínili pana premiéra Fialu, tak já si myslím, že tam to byla spíš jenom taková komedie pro kamery, protože on samozřejmě nebyl v těch místech, kde se střílí. Oni ho vzali, tu delegaci celou odvezli někam, kde mu ukázali rozbitý barák náhodně a jeli zase zpátky, že tam vlastně byl jediný, kdo měl tu vestu kameramani a tak už ji neměli. Že? Přesně tak, to bylo takový divný, že jo. Dostal jsi se někdy přímo do těch, oni tam mají zákopy udělaný, že jo? Ano. Dostal jsi se někdy přímo až do těch zákopů? Ano, jak na jedné, tak na druhé straně, protože my jsme v té době ten konflikt, jak už jsem zmínil, monitorovali z obou stran. Ano. My jsme tam přijeli oficiálně legálně z Ukrajiny, natáčeli jsme chvíli na Ukrajině, na těch blokpostech, což jsou vlastně ty bojová stanoviště. Přijeli jsme území, tak to ne území nikoho, to bylo asi kilometr dva, někde tři, kde se musíte velmi opatrně v noci, dokonce se zhasnutými světly, jenom na výstražné blinkry, s rozsvíceným interiérem vozu, aby viděli, kdo tam je. Takže ono to v praxi vypadá tak, že když jedete například, jak říkám, z té Ukrajiny, tak přijdete na tři kontrolní stanoviště, které jsou od sebe asi kilometr. Na všech těch kontrolních stanovištích, oni tomu říkají blokposty, dneska se říká checkpointy, a na každém tom stanovišti vás zkontrolují, zastaví, musí ukázat doklady, ukázat kufry, toho našeho řidiče se ptají, kdo jsme, kam nás veze, on říká, ano, to jsou reportéři, novináři z Mexika, oni se nás prohlížejí, pak nás pustí, pobědeme kilometr a to samé znovu. A pak, aby se napadlo ještě jednou. Když projedete tady ty tři blokposty, tak potom si jede tím územím nikoho, velmi pomalu. Tam je to docela nebezpečné, tam se občas střílí. A přijedete na druhou stranu a tam vás čeká to samý, ale z druhé strany. Zase tři checkpointy, kde musíte projít kontrolou, zkontrolují vás a potom můžeme konečně do toho města.
viděl jsi nějaký rozdíl v chování těch domobranců nebo separatistů a ukrajinské pravidelné armády? Byl tam vidět nějaký rozdíl nebo se chovali přibližně stejně? No, dalo by se říct, že se chovali přibližně stejně, alespoň pokud do ty blokposty. Tam jsem neviděl v podstatě žádný rozdíl. Prostě úplně stejně, já nevím, jak to přirovnat, když se dřív jezdilo třeba na západ, na hranicích, prostě úplně normální kontrola, dobrý den, doklady, jo, měli samopaly, občas na nás jako mířili, protože byli strašně důležitý, a to jak Ukrajinci, tak i separatisté. Byli to vojáci, kteří si dělali svoji povinnost, plnili rozkazy a tvářili se velmi neutrálně. V podstatě v tuhle chvíli tam žádný velký rozdíl nebyl. Rozdíly byly patrné, až potom jsme přijeli do toho Doněcku, tak jsme začali zjišťovat, jak to tam funguje, ptali jsme se lidí a tam už jsme viděli malý rozdíl v tom přístupu. Ono takhle, obě strany mají svoji pravdu. Oni se nás samozřejmě ptají, na čí jsme straně. Jako novinář musíš říct, nemám na to názor, nejsem na žádné straně a jsem tady proto, abych tu pravdu zjistil. Oni tohle využijí a chtějí ti ukázat tu svoji pravdu. V tom lepším světle. Ano, samozřejmě, tu svoji pravdu. Proto říkám tu svoji pravdu. Ono, objektivní pravda vyleze najevo až o hodně později, když si ty materiály natočené pouštíme, analyzujeme, tak potom se dobereme jakési 50% pravdy, ale tam je pro ně 100% pravda, ta jejich. Jo? Tady vidíš například i u nás, tady je 100% pravda na ukrajinské straně, všechno, co řekne prezident Zelenský, je svatý, všechno, co řekne Putin nebo Rusko, je prostě lež a dezinformace. U nich to funguje samozřejmě úplně obráceně, oni nás západ nazývají říše lží a oni mají zase tu jedinou svoji pravdu. Čili kde je pravda, to lze velmi těžko. Učitela jsem se teďka zapovídal nějakým jiným způsobem. Oni se tě snaží přesvědčit o svoji pravdě. Oni říkají, jo, tak ty chceš znát pravdu, tak pojď, my ti ukážeme. Naloží tě do auta a odvezou tě tam, kde si myslí, že něco zajímavého je vidět, ale kde to je ještě pořád bezpečný. My jsme tomu říkali tak press tour. Jo, či nám ukážou, co jim dělají separatisti, jak na ně střílej, ukážou rozbitý nemocnice, školy, přitom je jasně vidět, že to dřív byly kasárny, že to je jenom bývalá škola, bývalá nemocnice. A teď se dostávám k tomu meritu věci. U nás se ukazuje, že Rusko cíleně střílí na budovy škol, na civilní objekty a na nemocnice. Dokonce jsem dneska a včera slyšel v naší televizi české, že to Rusko dělá naprosto cíleně. Tak já bych tohle chtěl dementovat, protože žádná armáda, a to ani ta ruská, nestřílí na civilní objekty. Je to jednak nesmysl z hlediska vojenského, protože žádná armáda nic nezíská, když rozbije školu a zabije 10 civilistů. A z hlediska ekonomický je to taky nesmysl, zase tím nic nezískává. Naopak se tím poškodí pověst, což žádná armáda nechce. Každá armáda, když chce zabrat nějaké území, tak musí vycházet dobře s civilistama. A tohle to je pro tu armádu naprosto kontraproduktivní. A je to jasná lež. Ano, připouštím, že když je válka, tak se střílí. A když se nestřílí takzvanými chytrými zbraněmi, inteligentní střely, tak to dopadne, ta zbraň dopadne zhruba tam, co si ten, kdo střílí, přeje. A zdaleka ne přesně. Takže dochází k civilním obětem. Ano, je to špatné, nemělo by to být, ale je to válka a stává se to. A ve válce prostě umírají lidé. Ono, kdyby ve válce neumírali lidé, tak bude válka olympijský sport, bude to naprosto bezpečný, ale je to válka a proto je to špatně. Umírají civilisté a to na obou stranách. Ale chci říct tady z toho místa, že žádná armáda určitě nestřílí cíleně na objekty. Může se stát, že zbraň ulítne, že budova dostane zásah, je civilní, ale je to vedlejší produkt té války. Není to cíl té armády, tak jak je to u nás podáváno. A co když se stane to, co tady tvrdí ruská strana? Ano. Protože já musím jenom říct, že podle Martina Kollera lžou obě strany. Ano. Teďka záleží na tom, která to procento. On tvrdí, že ruská strana lže ve 30%, ukrajinská ze 60%, jenom naše česká televize a náš mainstream ze 100%. Já bych to trošku poupravil, všichni tři lžou ze 100%. Tady se dostáváme k tomu, k čemu jsem se vlastně chtěl dostat. Že oni vám ti ukážou tu svoji pravdu, potom přejdeš na tu druhou stranu, k tomu nepříteli, a tam se stane to samé. Proč tady jste, co chcete, my chceme znát pravdu.
tak pojďte, my vám ji ukážeme. A ukážou vám to samé, co ukazovali předtím na Ukrajině. Jo? A je to zase pro ně, je to stejná pravda. A oni tomu dokonce věří. Jo? Protože je potřeba vědět, že lidé na obou stranách jsou pod obrovským tlakem propagandy. A ta propaganda je ještě podtržena tím, že ta protistrana po nich střílí. A střelba zahrnuje vojenské i civilní oběti, jak už jsme si řekli. A to na ty lidi velmi emotivně působí. Ty vojáci jsou pod obrovským tlakem, pod vlivem emocí, protože na ně dopadá ta propaganda a oni sami osobně nakladají mrtvá těla a vozí je do márnic a pohřbívají je. Tak si dokážeš představit, pod jakým tlakem, pod jakými emocemi ty lidi jsou. Proto říct něco neuváženě, nebo dokonce začít natáčet je, jak pohřbívají svoje mrtví bez jejich souhlasu, je velmi riskantní, nedoporučuji. Bavil jsi se na jedné i druhé straně s civilním obyvatelstvem? Samozřejmě. Jak se na to dívali jedni z té doněcké strany a z té ukrajinské strany ti civilové? Samozřejmě jsou pod vlivem té šílené propagandy, ale jak se na to dívali ty lidi? Já osobně se teda domnívám, já jsem válku nezažil, já jsem se narodil po válce. Buď rád. A nikdy jsem nebyl, já si jedinou takovou válečnou situaci jsem viděl v 68. roce u rozhlasu, kdy se střílelo a vedle mě zabili kluka, to známá fotka s tím převráceným vlastnokcem byl vedle. To bylo jediné, co jsem zažil a stačilo mi to. A tak mě by zajímalo, jak ty normální lidé v tom můžou žít a co říkají, jak se cítí. Ano, to je velmi zajímavý pohled. Není to tak úplně jednoduché. Tak já začnu z té ukrajinské strany. Když jsme se ptali ukrajinských civilistů na to, jak oni ten konflikt vnímají, tak první, co nám jedna paní řekla, a to přímo na kameru, řekla, a teď ji budu citovat, můj děda byl banderovec, otec byl banderovec a já jsem také hrdá banderovka. A je potřeba ty separatistický svině, jak ono říkali, moskalíři, zabít. A my to dokážeme. Ale malý problém je v tom, že ty lidé na té ukrajinské straně tam být nemuseli. Oni mohli utéct, oni utíkali 20, 30, 40 kilometrů ke známým, nebo tam byly tábory, oni tam nemuseli být. Ale ty lidé v tom Doněcku, oni neměli úplně kam utéct. Moment, tam, to o to, že je banderovec museli... byla z Doněcka, ta paní? Na té ukrajinské straně. Jsem začal tou ukrajinskou stranu. Jo, oni je tam považují za teroristy. Oni o nich mluví jako o teroristech. Já vím, ano. Jo, když jsme řekli, že se tam chystáme, tak oni na nás koukali trošičku zvláštním způsobem. Vy chcete jet mezi teroristy? Jste blázni? Vy jsou to teroristi. Oni jsou opilí, sfetovaní. Oni vás tam zabijou. Když jsme tam jeli po druhé, po třetí, tak už jsme věděli. Ale poprvé jsme z toho opravdu neměli dobrý pocit a dokonce jsme zvažovali, jestli vůbec tam máme jet. Mezi tam říkali, teroristy. Mezi teroristy, když nás tam chtějí zabít. My jsme měli pocit, že oni tam jenom čekají na to, až tam přijedeme, aby nás tam mohli vykuchat a podvěsit na sloup. Jo? Nicméně byla to práce, museli jsme. Takže jsme tu cestu podstoupili. Projeli jsme všechny tři blokposty. Vyřídili jsme si v Doněcku oprávnění natáčet, takzvané akreditace a začali jsme chodit po městě, natáčet, seznamovat se s lidmi, ptali jsme se lidí, civilů, jak to vnímají. Oni to vnímají podobně jako Ukrajinci. Oni říkají, že bojují s fašistama. Oni o nich mluví jako o fašistech. Nikdo neřekne, ano, tohle nám dělá Ukrajina. Oni říkají, takhle na nás střílejí fašisti z Ukrajiny. Jo, fašisti z Ukrajiny, ne Ukrajinci. Jo? Takhle oni vnímají. A obě dvě strany, pokud stále hovoříme o civilistech, to vnímají jako velikou křivdu, násilí a zlo, které je na nich pácháno právě tou druhou stranou. No. Takže to je názor civilistů. Zrovna. Co je zajímavý, já teďka se přiznám, že jsme se o tom bavili s Milanem už před vysíláním, že v podstatě ten konflikt, Putin to nazývá speciální operace, ano. Takže jedna i druhá strana tvrdí, že bojuje s fašisty. Ano, to je právě ten paradox. Ano. Takže bojují fašisti proti fašistům? To je dobrá otázka.
Já kdybych to měl jasno, tak bych vůbec o tom nehovořil, ale já jsem během jednoho dne, a to včerejšího, slyšel v naší televizi prohlášení Putina, že je potřeba bojovat s fašismem na Ukrajině a prohlášení pana Zelenského, že bojuje s fašismem v Rusku. Tak a teď mi to vysvětli. Vlastně obě strany bojují s fašismem. Tak proč se nespojí a nebojují proti tomu fašismu společně? Nebo zkusme to. No, samozřejmě. Kdyby někdo z posluchačů mi to uměl vysvětlit, tak budu rád, až budeme přijímat telefonické hovory, kdyby mi to někdo mohl vysvětlit. Proč, proč se nespojí fašisti proti fašistům? Ano. To je všechno propaganda, že jo? Ano, přesně tak. V podstatě ještě jsem se chtěl zeptat, když tam dojíždíte na tu Ukrajinu, jak se k vám chovají ty ozbrojené složky, to znamená policie, celníci a tak dále, protože já jsem se bavil s člověkem, který tam jezdil kamionem a ten říkal, že každý celník nebo policajt na silnici v Ukrajině na vlastně jezdí, že jo? Takže když tam jel s tím kamionem, takže musel mít sebou buď peníze, aby dával úplatky, nebo pivo, nebo něco takového. Máte takovou zkušenost stejnou, nebo to tam neplatí na ty novináře a platí to jenom na ty kamionáky? Já bych řekl, že to platí jenom na ty kamionáky, protože my jsme měli v Kyjevě, jsme si půjčili auto oficiálně z půjčovny, jeli jsme až na východ Ukrajiny, kde jsme auto nechali zaparkované a měli jsme domluveného takzvaného fixéra, což je řidič dodávky z druhé strany, který se živí tím, že vozí novináře vlastně přes ty bojové linie a stará se o ně, vozí je tam, kam chtějí, protože on využívá místní znalost. Autem s kyjevskou značkou se nám úplně nechtělo prostě do Doněcka. Nicméně i v Doněcku jsme potkávali spoustu aut s kyjevskou značkou. Bylo je to možné? Ano, protože já jsem se na to ptal, proč tady jezdí tolik. I náš řidič, náš fixér měl ukrajinskou značku kyjevskou. Takže jsem se na to ptal, jestli to není pro ně nebezpečné, když jezdí s kyjevskou značkou. On říkal, že ne, že to je docela běžné, protože spousta aut, naprostá většina aut je registrovaná právě v Kyjevě, ve Lvově a tady v těch větších městech, které jsou na západě Ukrajiny. To, co to vysvětluje, ten fakt, že tam jezdí spousta aut s kyjevskou značkou a nikdo to tam neřeší. Takhle, to znamená, že ty ukrajinští běženci, kteří sem přijedou těmi luxusními auty, já jsem od našeho posluchače nějaké dostal ty fotky, takže tam je, ano, tohleto číslo, to je v podstatě z místa, kde se 500 km nikde neválčí a přesto se utíkají. Ano. Takže to tak nemusí být, protože oni ty značky můžou mít registrovaný tady z toho místa, ale jsou třeba od někud jinou. Říkáš to naprosto správně. On může bydlet někde tam, kde se bojuje, ale auto má zaregistrováno v Kyjevě. Proto on utíká s autem, který má kyjevskou značku. Vidíme tady hodně luxusních aut, auta, které u nás stojí miliony. Samozřejmě lidi nadávají, protože Ukrajinci tady mají nějaké výhody, nemusí platit dopravu, mají prostě výhody a přitom jezdí luxusními vozy. Ale tady lze zase, abych byl úplně objektivní, když budeš mít tady auto, Mercedes, Porsche, cokoliv, a bude tady válka, skočíš do toho auta a pojedeš do bezpečí. Jo, auto je to jediné, co ti zůstalo, což to vysvětluje to, proč uprchlíci jezdí krásnými autama. A to jsou auta, které jsou ale většinou v Kyjevě. Ono na těch vesnicích, tam, kde se opravdu bojuje, tak tam tyhle ty luxusní vozy už nejsou. A tam můžeš vidět žigulíky, volhy, dokonce i 21 starý volhy. Místo podlahy to má prkinka. Jezdí to tam vesele. Tyhle ty luxusní vozy velmi, velmi zřídka tam potká. To jsem se chtěl taky zeptat. Ty jsi se při té své práci dostali jste na ten venkov ukrajinský. Ano. A jaký rozdíl si pozoroval právě mezi městem a venkovem? Tady se traduje, že v podstatě ty venkované mají jedinou šanci, hlavně ty starší lidé, protože tam mají na polovičku snížené důchody kvůli válce, z toho se nedá vyžít, takže ty venkované na těch vesnicích se uživí jenom tím, že pěstují nějaký dobytek. Ono to není poličku. Jenom kvůli válce, ono to tam je už řadu let a pokud se ptáš na ten rozdíl mezi městem a například Kyjevem a venkovem, tak ten rozdíl je asi tak 250 let. Ten rozdíl je obrovský. Kyjev je krásné, moderní město, široké silnice, výkladní skříně,
myslím si, že má i náskok před Prahou, pokud jde o modernost toho města. Samozřejmě, ale i ten Doněck je velmi krásné, moderní a dalo by se říct, že prosperující město. Jo, málo tady v Česku máme málo měst, které by mohlo konkurovat například tomu Doněcku. Ale když se dostaneš jenom kousek, řekněme 50 kilometrů za ten Doněck nebo i za Kyjev, tak máš pocit, že jsi v jiném století. Tam to se nedá popsat, to jsou domy, tam se zastavil opravdu čas před 100 lety minimálně. Jo, elektrika tam je, voda sem tam, ale to jsou tak všechny vymoženosti. Jo, stojí tam nějaký rozpadlý Žigulík, nějaký rozpadlý Záporožec, baráčky o dvou místnostech, střecha propadla, leckde není vůbec. Cesty jsou katastrofální, pokud vzácně je tam asfalt, což je na těch hlavních tazích, tak je to tak plné děr, že se mi nedá jezdit a dost času se musí jezdit po loukách, po polích, protože ta cesta je tak rozbitá, že to ani nejde. Jinak jsou tam cesty polní, tak jak u nás třeba, když někdo jde na chatu po polní cestě, tak jsou tam cesty mezi vesnicemi. Mezi vesnicemi. Ten rozdíl je tam opravdu obrovský. Kolik těch lidí na těch vesnicích žije? Já jsem taky čet, že oni z těch vesnic ty lidi utíkají, a protože v těch městech přece to mají jednodušší. Na druhou stranu ty staří lidé, ty z toho Kyjeva utíkají k příbuzným na vesnici, protože oni mají nějaký ty králíky, nějaký ty slepice, když to v tom Kyjeve se nemůžou uživit. Tak to pozoroval jsi tam něco takového? Úplně jsem si toho nevšiml, protože my jsme tam byli kvůli válce, my jsme úplně nedělali ten sociální průzkum. Jo? Ale je pravda, že starší lidé lpějí na tom svým malinkým majetečku a dokonce ani kvůli válce nechtěli utéct. My jsme například se dostali do vesnice, která se jmenovala Nikyšino, tam probíhaly velmi prudké boje, ta vesnice měla být evakuována, nicméně tam žilo, řekl bych tak, 10-15% obyvatelstva, které neuteklo. Na ukrajinské straně? Ne, to už bylo na straně separatistů na Doněcku. A tam jsme potkali takovou starou paní se jmenovala Ludmila, ona sama říkala, že se jmenuje Baba Lída, tak my jsme jí potom taky říkali Baba Lída. A ta paní přišla o ložnici, tam jí vletěla střela a její ložnice přestala existovat, to nám ukazovala. Mám to samozřejmě na záběrech, všechno jsme zdokumentovali. A ona nejvíce litovala svého záhonku s kytičkama. A paní se přestěhovala ke svému bratru dočasně, který byl ve vedlejším domku. Ten byl poškozen, ale ne tak zásadním způsobem, aby se v něm nedalo bydlet. A tady ta paní se svým bratrem, byli jim obou kolem 80 let, tak přinesli špek, samohonku a pohostili nás. A nám bylo líto těch lidí, protože byla taková vrhodná babička jak z pohádky. A my jsme jí chtěli dát nějaký grivny, to ukrajinské platidlo. A ona je nechtěla, protože oni byli tak hrdí, že prostě oni od nás peníze nechtěli. Nám to bylo poněkud trapný tam přijít, nechat se pohostit a nepřivízt jim ani vodu. My jsme nevěděli, že oni čekají na to, že jim přineseme vodu. Jinak bychom to udělali. Tak my jsme se s ní domluvili tak, že jsme jí dali 500 griven, ať se za to koupí slepice a že my k ní budeme jezdit pro vajíčka. Na to přistoupila, tak jsme to tak trošku zakránili. No, je to tam hrozný opravdu, ale to rád slyším, protože já jsem taky četl, že tam rozdíl mezi těmi velkoměsty a těma vesnicemi. Obrovské. A je to krásně, je to 250 let, si říkám. Ano. Další věc, která by mě zajímala, co se týče tohodle toho povolání. Kromě té války na té Ukrajině, byl jsi někdy na nějaké jiném konfliktu někde jinde ve světě? Říkal jsi, že jste sjezdili celý svět. Kde jsi třeba byl a točil jsi? Jak tak letmo zmínil Afganistán, byli jsme v Gruzii, v Osety. Taky tvrdě bojovalo v Osety. Ano, v Jugoslávii. Ale tady teďka je aktuální ta ukrajinská válka. Jasně, ano. Jo, já to mám jakoby prioritu momentálně. Já tomu říkám, když jsme byli v tom Doněcku v roce 15, 16, 17, tak jsem tomu říkal, že taková light verze války, takový demo na válku, protože to, co se dělo například bývalé Jugoslávii, tak zatím ta válka na Ukrajině ani zdaleka nedosahuje takových rozměrů. O genocidě bych už nemluvil vůbec. Občas slýchávám, že Rusko tam páchá genocidu,
velmi moderní termín je zvěrstva, tak genocida a zvěrstva vypadá jinak. Podívej se na Jugoslávii, kdy vojáci a různé polovojenské skupiny vytáhli obyvatelstvo z vesnice, postavili na louku a postřílili. Tohle je genocida, tohle je zvěrstvo. Tohle jsem zatím na Ukrajině ještě nezaznamenal. Ano, je tam hodně civilních obětí, ale tato ta profese mě naučila trošku záměrně se na to dívat poněkud cynicky. Jo? Ano, mě je osobně těch lidí velmi líto, ale člověk si musí uvědomit, že to je válka. A to právě, jak už jsem o tom říct, to k válce patří. Je to hrozný, ale když tam si, dá se na to zvyknout. Já jsem se těch lidí tam ptal. Oni tam tak v klidu seděli, popíjeli kávu a koukali na svůj barák, jak ho mají děravej odstřely. Přiletěla nám sem raketa. Říkám, a vy se nebojíte? No my už je přivykli. My už jsme si zvykli. Takže i na tohle se dá zvyknout. A já sám jsem, když jsem byl poprvé, jsem byl vyděšený, spal jsem v neprůstřelné vestě s helmou v ruce a každý výstřel jsem vnímal velmi intenzivně. Za dva dny už jsem ty přestřelky nevnímal. Stál jsem na balkóně, kouřil jsem cigáru, zapsal jsem SMS-ku do telefonu a ta střelba mi vůbec nevadila. A když u nás potom jsem tyhle záběry ukazoval, tak se mě lidi tady, a to ses nebál. Já jsem odpověděl úplně stejně jako ten pán s tím rozbitým domem. Já už jsme si zvykli. Díka. Potom tam překračuješ mrtvoly, kolem tebe se střílí a bereš to jako součást toho dění, protože jsi uprostřed toho dění a máš to vnímání té reality trošku pokroucené, proto říkám, že už jsem se naučil na to dívat trošku s tím nadhledem až s jemným cynismem, i když vím, že to není správné, ale jako novinář, že chceš ten konflikt posoudit opravdu objektivně, tak ten cynismus je trošku na místě, protože nemůžeš do toho dát svoje emoce, protože když stojíš tváří tvář lidem, třeba v tom Doněcku, kterým ukrajinská zbraň vzala dům, zabila příbuzný, tak s nimi nemůžeš jako člověk v tu chvíli nesouhlasit. Jo, proto je potřeba si držet takový ten odstup. Vnitřně to můžu hlídat nebo vnímat, jak chci. Ano, člověkem to zatřepe, ale navenek to musíš brát, prostě je to práce. Já tady musím pozbírat tyhle názory, natočit tyhle ty materiály a pak o tom můžu doma přemýšlet, ale tam ne. Tam nad tím takhle. Znamená, že i když tam seš a v noci se sílí, tak spíš klidu. No. Nespím v klidu, ale nepanikařím a neběžím hned do krytu, protože bych v tom krytu musel strávit celý 14 dní. Nechci, tam se střílí pořád. Nebo střílelo v té době, kdy jsem tam byl. Já si myslím, že tam, jak jsem mluvil s kolegou Karlosem, který tam je, tak říkal, pamatuješ, jak jsme byli v Doněcku, tak tady je to ještě pětkrát horší. A ten takže, je kde teď konkrétně? Ten byl v Kyjevě, zrovna, když jsme spolu mluvili, a říkal, že druhý den ráno jede právě na tu bojovou linii. Jo, jak tam dopadá, to nevím, protože tam nefungují telefony. To spojení tam bylo velmi obtížné. A třeba když jsme byli v tom Doněcku, tak tam spojení s námi, jako s Prahou, s západem, nebylo vůbec žádný. Tam si musíš koupit místní kartu, která je blokovaná právě proto, aby z ní zase nešlo volat na západ a západní nefunguje tam. Jo, takže to spojení je velmi komplikované. Co jsem to chtěl ještě zeptat na jednu věc. Tady jsem četl nedávno, kolik válečných zpravodajů přišlo o život. Ano. Nebojíš se, že by si se zařadil do té poměrně dlouhé řady válečných zpravodajů, kteří by takhle skončili? Já osobně si to neumím představit. Musíš být hrozně statečný. Co na to říct? Já myslím, že to není o statečnosti. Je to o tom, že ano, to riziko je velké. Když jedeš jako novinář nebo jako kdokoliv do válečného konfliktu, ať už tam jedeš jako pozorovatel obce nebo novinář nebo politik, musíš prostě počítat s tím, že se může něco stát. Proto je dobré prodělat nebo projít si jakýmsi kurzem, školením, minimálně projít si kurzem přežití. Člověk musí vědět, jak se v těch konfliktních zónách má chovat a pokusit se to riziko stlačit na úplný minimum. Samozřejmě se to nepodaří nikdy stlačit na nulu, ale nedělat zbytečné chyby. Ono, jsme tam viděli například několik novinářů, kteří nebyli delegováni žádnou velkou televizí, myslím, říkali freelancers. Oni tam byli na volné noze, to znamená, že to je člověk, který umí
natočit reportáž, umí na tu kameru mluvit, ale je to v podstatě amatér a takový člověk tam jede, vyřídí si všechny povolení, nějakým způsobem se tam teda dostane a potom se snaží natočit nějaké záběry, které chce potom po návratu domů někomu. Prodat. Někomu ano. Prodat. Ještě neví komu. Bude se snažit to prostě někomu prodat. Ale ten člověk nemá za sebou žádné krytí, za ním nestojí žádná velká televizní společnost. Když tam umře, tak se to nikdo ani nedozví. Jo? Pokud není zaregistrován na nějakém systému Drost, jako je u nás, že ho bude někdo pohřešovat, tak se to nikdo ani nedozví. A tedy ti freelanders, ti jsou právě nejčastější obětí těchto válečných konfliktů, protože oni nevidí, jak se tam chovat. Aha. On si chce udělat krásný záběr, tak on udělá klidně 3 kroky stranou ze silnice, ale tam už můžou být miny. Tomu úplně nedojde. Jo? On jde klidně po lese nebo po louce. To je zaminovaný prostor. Takový člověk klidně, aby si získal ty vojáky a získal záběry, on klidně řekne, že je na jejich straně. Jenomže když je válka, tak musíš počítat, že každý třetí člověk je špion protistrany. A v noci prostě máš smůlu. Jo? Takže je potřeba to riziko omezit na minimum, nechodit prostě tam, kde nemáš, pokud možno chodit z doprovodu vojáků, ať už na jedné nebo druhé straně, bez těch vojáků radši nikam nechodit, protože my ten terén neznáme. Ty vojáci ho dobře znají a kolikrát se stalo, že jsme tam chtěli jít a řekli, tam nechoďte, tam je to zaminovaný, bacha, anebo tady nemůžeš, to je volný prostor, tam jsou odstřelovači druhé strany. Jo, a ty vojáci to znají samozřejmě, oni tam tě přivezou autem, sami vystoupějí, zjistějí situaci, jestli je tam bezpečno, jestli po nich nestřílí. A když usoudí, že je to relativně bezpečný, pak ukážou, že můžeme jít z auta ven. A zatímco my natáčíme, tak oni pořád hlídají, aby po nás někdo nestřílil a jsou připraveni nás krejt palbou. To ty freelanders tuhle možnost nemají. Neumějí se chovat, tedy je potřeba nemanipulovat s municí, která tam je nevybuchlá, která se tam válí v podstatě všude na každém kroku a hodně to svádí vzít si do ruky ten granát, který tam vidíš na zemi vále, potěžkat si raketu, která je tam nevybuchlá, nebo dělostřelecký granát, náboje do tanku, prohlídnout, otočit to. A nebo tam můžou být i nástražní zařízení. Může tam být zajímavá věc, může tam být rádio z auta, a pod tím může být právě nástražní zařízení. Láká to si do toho třeba kopnout. Nedělat. Nedotýkat se vůbec něčeho a nechodit tam, kde to není prověřený, anebo dokud vojáci neřeknou, ano, tady se dá jít. Mluvil jsi o těch špionech, taky jsem četl nedávno, že tam dokonce nějaký špioni v tom Doněcku zabili nějakého toho velitele slavného, který tam byli to už nějaký čas. Setkal jsi se taky někdy se situací, kdy ty vojáci, s kterými jsi se tam spolupracoval, že řekli, hele, a tohle to je špion, nebo chytali tam nějakého špiona. Dostal jsi se někdy do takové situace, kdy tam byl ten převlečený voják z druhé strany? Já budu stručný. Ne. Ne. On jich tam prý hodně. Ano, slyšel jsem to, ale že bych osobně zažil situaci, kdyby vojáci, se kterými jsme byli ve styku, ať už na jedné nebo druhé straně, říkali o někom, že je špion a že je potřeba chodit, tak tuhle situaci jsme tam konkrétně nezažili. Zažili jsme špionážní dron Ukrajiny, který lítal nad štábem, generálním štábem Doněcké armády. A ty separatisti se snažili ten dron sestřelit, netrefili ho, ale stříleli po něm. Tak to byla asi jediná špionáž, kterou jsem zažil. No a potom samozřejmě jsme byli chvíli špioni my, že jo, ale mluvíme spolu, takže to dopadlo dobře. Jdeme teď na poslední čtvrtinku na lepší téma. Ano. Ne, na tom, tohle to je zajímavé téma, ale je to strašlivé, když se bavíme o zabíjení lidí. Mě totiž vadí zabíjení lidí, jako asi ano. Každému normálnímu člověku. Přesně. A já považuji válku na Ukrajině za strašlivé nebezpečí, neštěstí, ne kvůli těm papalášům, Putinovi nebo Zelenskému, ty jsou v klidu, ale právě proto, co jsi říkal, že tam umírají lidi, civilní lidi. Ano, a já bych chtěl, nebo takhle, už celou tu dobu, co ten konflikt trvá, přemýšlím nad tím, co říct v rádiu, nebo co udělat k tomu, abych mohl přispět svojí troškou k tomu, aby ta válka nějakým způsobem skončila. Kdybych věděl, co udělat, co říct, aby se to zabíjení, nesmyslné zabíjení na té Ukrajině, ať už za něj může kdokoliv, aby se zastavilo, okamžitě půjde, udělám to. Já doteď jsem nepřišel na to,
co by se mělo udělat. Rozhodně bych ten konflikt nepodporoval teda zbrojením, protože už od začátku slýchávám názory, se kterým souhlasím, že kdo chce mír, nemůže zbrojit. Neměl by podporovat ten konflikt zbrojením. Jo. No, oni tady ti naši, takový ti zarytí, sláva Ukrajině, tvrdí, že kdybyste nedodávali zbraně ty Ukrajině, takže by to Ukrajina prohrála, takže když ty řekneš, že nechceš podporovat válku tím, že zbrojíš, pomáháš zbrojit jednu stranu, takže chceš, aby ta strana prohrála. Ale no, to ano, to je ten argument některých lidí. Ti lidé říkají často, no a když je nebudeme vyzbrojovat, tak Ukrajina prohraje. Ty chceš, aby Ukrajina prohrála? Já nechci, aby Ukrajina prohrála, já chci, aby byl mír, nechci, aby ten konflikt přerostl do světového, nedej bože, atomového konfliktu. Přesně. Protože já si dokážu představit svět bez Ukrajiny. Dokážu si představit svět bez Ruska, bez Ameriky, bez Německa, ale nedokážu si představit svět po třetí světové atomové válce. Bez lidí. Ano, už tady byly národy, státy, které existovaly, dneska neexistují a svět jde dál, ale po třetí světové válce už by asi nebylo nic. A za to žádná země, ani Ukrajina, ani Amerika, ani Rusko, dokonce ani Česko za to nestojí, aby prostě byl konec světa. To je můj osobní názor. Jo. Já rozumný názor, já s ním souhlasím. A mám jednu radu, jak to těm lidem tam na tom Ukrajině, v tom Doněcku a vůbec tam, vzal bych si konec filmu Švejka. Ano. Jak tam Švejk se rozčil a říká, co bebnete? Teď jsou tady lidi. Jsou to lidi. Přesně tak. To je tady tu scénku si taky často vybavuju. Ano. Jdeme úplně na příjemnější téma. Pojďme. Milane, ty jsi členem kapely Vynález zkázy. Já jsem se lehl, že řekneš členem KSČ. ne, to bych si nedovolil. Ano, náš Vynález zkázy je rocková skupina. Kdy jste vznikli? Tak my jsme vznikli takhle. Já jsem paradoxně služebně nejmladší člen kapely. Já tam funguji druhým rokem. Mm. Ale jinak jsem nejstarší fyzicky. Já jsem jednak nejmladší a potom i nejstarší. Služím je nejmladší, věkem nejstarší. Takže máme dvě prvenství v kapele. Kapela vznikla tady? Kapela vznikla asi před 25 lety, když já jsem ještě vůbec nevěděl o její existenci. Dneska už je zakladajícím členem akorát náš zpěvák Pavel Červený, který mu říkáme, přezdíváme z legrace Friťák, ten nám pořád zpívá a to jediný vlastně původní člen. Já. Všechny texty vlastně píše náš druhý, dalo by se říct, nejstarší člen, který je tam taky už řadu let, a sice Vašek Rus, kterého zdravím. Já říkám, že s tímhle jménem by dneska neměl vůbec vycházet ven, nicméně to úžasný člověk, má úžasné nápady, píše všechny písničky momentálně. A z jeho pera vznikají opravdu hity jeden za druhým. Co napíše, to je prostě perfektní. Čili Vašku, díky. A ty v kapele funguješ jako baskytarista? Já hraju na basovou kytaru, ano. Já tady, vážení přátelé, poprosím muzikanta rockera, ano, Milana Zaděláka, aby tady uvedl něco, pár slov o písničky, protože jsme jejich písničky tedy z kapely Vynález zkázy připravili na přestávku, můžete si je poslechnout, tak co by si řekl té první písnice třeba, která má název To je náš svět? To je náš svět. Já bych ještě nesli dostanu k té písnice. No. Tak já bych chtěl říct, že jsem přinesl premiérově nebo předpremiérově ukázku z naší chystané nové desky, CDčka, které se jmenuje Asfaltový svět. Ale která je to ta ukázka? Všechny tři písničky jsou z tohoto nově připraveného alba. To je důležité. A dokonce ani kluci z kapely ještě neslyšeli hotové tyhle písničky. To album ještě není úplně hotové, ale ze studia jsem poprosil pana zvukaře, aby mi poslal nějaký vzorek, abych to mohl vzít dnes s sebou, že to bude úplně velká premiéra a dokonce i kluci z kapely to možná uslyší poprvé. Není to ještě úplně na 100% hotové, ale už je to v tom stádiu, kdy se to dá prezentovat. Ano, bude velká vážení premiéra. Přátelé, uslyšíte v 8 hodin, až bude přestávka, světovou premiéru písniček nového alba Vynálezu zkázy s názvem Asfaltový svět. A já bych toho ještě využil, tady bych si přihrál svoji rokovou samozřejmě, proto to mluvíme. Vzniká nové album, které by mělo být každou chvíli už dokončené a chystáme křest toho nového CDčka
a bude to v obci Hrobce, v baru Tropikána. Ježišmarja, Hrobce? Ano, Hrobce, nemá to zhruba nic společného, nebo možná má, ale já o tom nevím. A bude to v sobotu 11. června a bude to spojeno s takovou humanitární akcí, kde se budou vybírat peníze na nemocnou holčičku. Hrobce, kde to je, prosím, pěkně? To je na Litoměřicku. Na Litoměřicku, tak. Taková malá obec. A tam, je to na mapě? Podle toho, jak na které, já nevím, co máš za mapu, ale většinou to na mapě bývá. Na navigaci mojí to je teda. Takže Tropikán bar v Hrobcích, křest CD, vynález zkázy. V sobotu v kolik? 11.6. Zhruba od těch 18 hodin. Od 18 hodin. Takže v tom baru Tropikána, ano. Kolik je tam kapacita? Libovolná, protože je to, podle mě je to venku, nebude to přímo uvnitř, je to asi venku. Já jsem ještě ten prostor neviděl, ale já myslím, že kdo přijede, zeptá se na bar Tropikána, tak se určitě dostane na takové místo, aby na nás viděl a mohl se bezpečně zúčastnit našeho slavnostního křtu. Tak a ty mi mraně řekni, když jsi nejmladší služebně nejmladší člen kapely, jak jsi se vůbec do kapely Vynález zkázy dostal? Jak jsi, oni tě oslovili, nebo jsi se tam vecpal, nebo jak se takhle člověk, muzikant dostane do nějaké jiné kapely? Já se nikam necpu, ale... No tak to mi nepovědí, ty se spíš do situace, kde se válčí. Tak ano, tam, ale do kapel ne. Já, když jsem se přistěhoval tam, kde bydlím, tak jsem dostal takovou nabídku o jedné místní kapely, ta se jmenovala Bordeaux, nebo ještě se jmenuje Bordeaux, je to výborná kapela. A já jsem jako televizní člověk dostal takovou poptávku, jestli bych nebyl schopný jim natočit videoklip. A říkám, není to problém, natočíme videoklip. Když jsme se sešli nad tím videoklipem, tak mi jeden člen kapely říká, hele, ty máš nějaký hudební slušec, tak hezky nafrázoval. Já říkám, tak já jsem hrával kdysi s kapelama. Jo, a zahrál by si tohle? Já říkám, no asi jo. No tak se to nauč a můžeš si to s námi zahrát. Tak jsem si naučil jednu písničku, časem byly dvě, tři a pak už to byl téměř celý repertoár. Já jsem v podstatě s tou kapelou začal hrát tak jako takový člen navíc. Externista. Ano. Jednoho krásného dne mi kapelník, který hrál ve dvou kapelách, říká, hele, tady už hrát nemůžeš, tady už pro tebe není místo, tady jsi nadbytečnej, takže skončíš. Ale když už něco beru, tak je nabízím. A já bych tě potřeboval do mojí druhé kapely, do toho Vynálezu, ale na basu. Takže já jsem dostal, abych to zkrátil, nějaké 2 měsíce na to, abych se naučil hrát na basovou kytaru, abych se naučil repertoár té nové kapely a za necelé 2 měsíce byl koncert. A ty jsi předtím hrál? Na normální kytaru. No. Takže já jsem opravdu trénoval nějakých 8 hodin denně, protože jsem se dal jako čestný úkol, přesto vlak nejede, protože já jsem tu kapelu znal, viděl jsem prostě, co to je za kapelu, jak hrajou, byl to přesně můj styl. Já jsem si řekl, já to prostě musím dát, kdybych měl vypustit duši. No, skoro se tak stalo, ale ten repertoár jsem se opravdu naučil. Naučil jsem se ovládat tu basu. A ten koncert jsem odehrál, nechci říct nějak výborně, ale se ctí. Jasně. Jo, dopadlo to dobře. No a od té doby jsem vlastně působím jako baskytarista. Ona v těch rockových kapelách sice je frontman, zpěvák, ano. Ale většinou tam zpívají všichni ty členové. Tak aspoň hodně kapel. No, nevím, jestli většinou, ale občas zpívají všichni. Ty zpíváš taky? Ne, já smím zpívat jenom v sebeobraně, co se mi hodí právě v těch válečných oblastech. A co si zpíváš v sebeobraně? Ne, nebudu prozrazovat, protože nechci ublížit. Státní zaměstnanec smí zpívat jenom na státní hymnu, říkala Krečmerová ve filmu, ano. Krásném filmu Tajemný hra v Karpátech. Ano, a při této příležitosti my, jako kapela třeba naši státní hymnu, vůbec nespíváme, nemůžeme zpívat, protože my se zakládáme na tom, že máme vlastní autorskou tvorbu, nepřebíráme písničky, ano, ano, a to ani hymny. Prostě ani jako zvukovou zkoušku, nic. Všechno, co zahrajeme, vlastně. Je naše autorský, naše vlastní. Jste součástí OSI, nebo jste stejně jako Jarek Nohavica mimo OSU a děláte si distribuci sami bez... Děláme si distribuci sami, ale byli jsme součástí OSI, ta kapela měla dlouhou přestávku a potom vlastně s mým příchodem se udělal takový restart té kapely. Udělali se nový písničky, nový aranže, něco se hraje starýho a ten repertoár se skládal ze starých, starnových a nových věcí. Milane,
Ano. Podle toho, co si povídáme, a povídali jsme si ještě na terase, ano. Bylo tam mimochodem, vážení přátelé, nádherné sluníčko, krásné jaro, bylo to velice příjemné. A ještě jsme dostali od Soni strašně dobrý dort. A strašně dobrý kafe. A strašně dobrý kafe, ano. Děkujeme, Soni. Tak z tebe je úplně cítit, že tu svoji práci toho televizáka válečného zpravodaje, že máš rád, že to je tvoje náplň. Ano. Zeptám se tě, co děláš radši? Válečného zpravodaje anebo muzikanta? Je to takové divné spojení teda. Není to obvyklé spojení, ano. Aby takovýhle exponovaný zaměstnání, jako je válečný zpravodaj, korespondoval s umělcem? Pokud chceš svoji práci dělat dobře, musíš ji milovat. Když svoji práci nenávidíš, děláš ji špatně. Ano, to je základ. Já na tobě vidím, že svoji práci taky máš rád a proto ji děláš dobře. Já doufám, že svoji práci dělám dobře. Ale kdybych měl být upřímný, tak hraní v rockový kapele je to hobby, není to práce. Oboje mám rád. Ale kdybych si měl vybrat mezi tím jet do války a jet s naší kapelou odehrát koncert, chtěl bych odehrát ten koncert. Jasně. Je to jasný. Je to jasný. Roková dušička prostě ve mně vítězí. Ano. Vždycky, že, když to takhle máš, ale jak neživí tomu, tě to. My k tomu, i když nás to neživí, když do budoucna asi bude, tak je potřeba, anebo já, a myslím, že i ostatní kluci z kapely, k tomu přistupujeme velmi zodpovědně. Nikdo si nedovolí bez omluvy přijít, nepřijít na zkoušku nebo nepřijít připravený. Prostě chodíme na zkoušky jako do práce a víme, že tu práci musíme odvést, protože jinak by to nemělo smysl. Protože kapela by jinak nevyhrála, neměla by koncerty a kapela, která nehraje, nekoncertuje, tak nemusí existovat. Přesně, je to o tom přístupu zodpovědný. V Roudnici nad Labem. V Roudnici nad Labem, ano. To znamená, že... Roudnická kapela. Roudnická kapela, to jsme tady neřekli. Roudnická kapela, to znamená, ano. Naši posluchači z Roudnice z vás asi budou znát. Ano, a kdo nás nezná, tak se může podívat na naše webové stránky www.vynalez.cz a nebo si nás můžete najít na Facebooku normálně Vynalez Skázy a tam už se dozvíte vše. Co potřebujete vědět o kapele. Roková kapela. Finále zkáze. Poctivý český rok. Poctivý český. Tak. České, všechno české. Tak, to jsem se chtěl zeptat. Já teda, jestli jsi si všiml, tak já už 8 let tady pouštím písničky. Všiml jsem se, ano. Ani jedna zahraniční písnička tady u mě nezazněla s výjimkou jedinou, a to když jsem dělal cyklus druhá světová válka, tak jsem tam pouštěl ten hymnus Svatá vajna. Ano. Ruskou svatou válku od Alexandrovců, kterých si nesmírně vážím teda, protože se mi hrozně líbí. Jinak samý český písničky a slovenský, protože já jsem se narodil jako Čehoslovák. Ano, hrajeme, my jako kapela hrajeme pro české publikum. Ano. My se orientujeme, aby byl úplně konkrétní, na motorkáře a vůbec na všechny lidi, co mají rádi rock. A zakládáme si i na textech, protože ty texty by měly někoho oslovit. A já myslím, že zrovna texty v písničkách, v těch třech písničkách, které jsem dnes sem sebou přinesl, tam to možná bude znát, například první písnička, tak ta vznikla. Vašek Rusy napsal, ano, to je náš svět. Tak Vašek Rus tuto písničku napsal ještě předtím, než válka vůbec na Ukrajině vznikla. A já si myslím, že když se zaposloucháte do toho textu, tak by vám mohla nalít trošku optimismu do žil, ukázat nějaké světlo na konci tunelu, i když se tam objevuje jedno slovíčko, trošku, nechci říct vulgární, které do vzdělání nepatří, ale do roku to patří a to světlo na konci tunelu vám tato písnička asi ukáže, poslouchejte ten text. No a právě teď nastal čas na přestávku za prvé, aby jsme šli na cigáro. Ano. A já si tu písničku potom poslechnu v klidu, ne při vysílání, ne všechny písničky tedy. A vy, vážení přátelé, můžete teď poslouchat první písničku od Vynálezu zkázy, to je náš svět, o kterém mluvil Milan Zadělák, náš dnešní host. Svět určí vše správné věků sled. Tohle to je náš svět. Nemůžem pořád odpouštět. We'll be right back.
nesmíme v ničem ustoupit, jestli jsou vylitý, vidím to ve zprávách. Pořádně hlasivý jsme, jenom nemít strach. Náš svět je čistý krystal ledu, divoký zemce, když není na guláš. Sáhneme po vece, proto vám říkám, vždyť už jsme dospělí, zase zagrej jsme. Úplně v prdeli, není mi známo proč, po celá staletí, pár těžších momentů, dělá to napětí a zdravý rozum přece povely nedává. Tímhle se užírat je hrozná představa. Náš svět určí vše správné věků sled. Tohle to je náš svět. Nemůžem pořád odpouštět. Nakonec dohoní, podstatný zůstane, kdo hlavu neskloní. Doufám, že od toho nebudem daleko. Při soudu posledním, jen voko za voko. Náš svět je čistý krystal ledu, divoký řece, když není na guláš. Sáhneme po vece, proto vám říkám, vždyť už jsme dospělí, zase tak nejsme. Úplně v prdeli, není mi známo proč, po celá staletí, pár těžkých momentů, dělá to napětí. A zdravý rozum přece povely nedává, tímhle se užírat je hrozná. Pár těžkých momentů dělá to napětí a
těžce se klepu, když zasínám. Pod dekou jako žavá saň se tím podstéká po rukou. Usírám, to bych neměnil. Ztratil jsem možnost poznání, na věky kousej do tebe. Vzpomínky do snů proměnil. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led. Cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led. Cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Teď už je jedno, co se může stát. Dám v klidu pílo do hlavy, dvě lehký cíga pro případ, že mi zas zmizí ve světle chlam. Je to o lásce, nezastaví a stojí za ní bojovat. Milion krásných předností a chvíle chladný jako let. Cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led. Cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led. Cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Milion krásných předností a chvíle chladný jako led. Cítím všechno až do kostí, jako bych dejchal naposled. Máš ráda, to nevidím.
vážení přátelé, máme po přestávce a já tady ještě jednou vítám válečného zpravodaje a muzikanta, rockera Milana Zeděláka. Milane, vítej, ahoj. Děkuji, ahoj, krásný večer. A my se, než se dáme na vaše dotazy a případné telefonáty, tak ještě tady máme jedno téma, na které se nedostalo. A to je téma, které se bude za chvilku v podstatě velmi aktuální, a to je volba prezidenta. To bude taky boj. A to bude taky boj. Milane, jak ty se díváš na, na ty kandidáty, který se tady teďka rojí? Já bych řekl pravdu, tak, tak já doteď nemám úplně jasno, ale i kdybych měl, tak určitě ode mě neuslyšíš žádné konkrétní jméno, protože úplně nechci zneužívat toho, že jsem ve veřejném mediálním prostoru, takže nechci dělat žádnému kandidátovi reklamu. Ale já v podstatě to vidím tak, že já budu volit asi to menší zlo, protože pro mě žádný kandidát není úplně optimální, protože vem si, že tam bude bývalý premiér pan Babiš, proti němu bude stát voják pan Pavel, plus ještě nějaká jména tam jsou, ale já si myslím, že to bude souboj ve finále právě mezi panem Pavlem a Andrejem Babišem. Tak. A teď kdo má teoreticky větší šance? Já si osobně myslím, že větší šance má právě Andrej Babiš z toho důvodu, že lidé už vědí, co od něho jako od politika mohou očekávat. Protože pro lidi je Babiš nějaká jistota. I když ty kroky mohou být kontroverzní, podívejme se na jeho minulost, na jeho spory se zákonem, Čapí hnízdo, Agrofert a podobně, všichni víme, o co jde. Tak i přes tento handicap, bych řekl, tak lidé vědí, koho volí, co od něho mohou čekat. Takže on určitě své voliče bude mít. A když postavíme proti němu, proti kandidáta, pana generála Pavla, tak nevím jak lidé, ale já osobně o něm zase toho tolik nevím. Vím, že je to voják. A v době, kdy někteří politici se nám snaží namluvit, že jsme ve válce s Ruskem, mít nejvyššího politika vojáka, no já nevím, co chce voják? Bojovat? Já nevím, jestli je to úplně dobře. A navíc nevím od generála Pavla, co od něj vlastně čekat. Jo, takže uvidíme, jak tento souboj dopadne. Já nebudu říkat... Máš stejný názor jako já. Navíc, Milane, pro mě je generál Pavel nepřijatelný z jednoho prostého důvodu, protože už se nechal dvakrát slyšet, že by nebylo od věci, aby se státy NATO a Spojené státy pustili do Ruské federace atomovými bombami. Jo, a jakmile řekne nějaký voják, že by nevylučoval atomový útok, no tak je pro mě nepřijatelný. O tom, nechci, ano, nechci o tom hovořím. Vypařit, no. Ano, nechci mít ve vládě váleční štváče. Nepotřebujeme úplně vojáka, který chce rozpoutat světovou válku. I když, jak říkám, nechci upřednostňovat ani hanět žádného kandidáta, od toho veřejný prostor není, ale rozhodně je tento veřejný prostor od toho, abychom pustili ke slovu třeba posluchače. Tak už vrátím. Už to tady mám. První SMS-ka. Dobrý večer. Ohledně fašismu napoví, která armáda používá insignie SS divizí Totenkopf, Das Reich a tak dále. Hmm. A v které zemi mají národní hrdiny spolupracovníky Třetí říše? Píše Richard Tom. Tak ano. Milane, co k tomu? Je to těžké, ale rozhodně mnozí lidé nevědí, kdo nebo co je prapor Azov, který je teď momentálně obklíčen ruskými vojsky v Mariupolu, v té továrně Azovstál, po celárně. Je to právě ten pluk nebo batalion Azov, který je veřejnosti známý tím, že bojoval na Donbase a na Doněcku právě pod prapory, které nesly ty svastiky, hákové kříže a vůbec SS symboly. Oni se od těchto symbolů v poslední době, pravda, distancují, protože svět se o to začal zajímat, prosáklo to na veřejnost a když Putin řekl, že chce vlastně udělat defašizaci Ukrajiny, tak on tím nemyslel, že chce vyhladit ukrajinské obyvatelstvo, ale on tím myslel, že chce zlikvidovat právě tyto pluky Azov, pravý sektor a banderovce. A já si osobně nemyslím, že by Putin teď v tuto chvíli pustil na svobodu ten obklíčený prapor Azov,
protože to je přesně ten cíl, který on deklaroval už na začátku války. On tím myslel právě tyto oddíly, které bojovaly pod fašistickými symboly. Možná to někteří lidé nevědí, ale kdo to neví, tak na internetu se to dá lehce dohledat. Na internetu je spoustu fotek právě tady toho praporu Azov. Také si viděl. Takže ono na tom něco je. Já jsem to viděl osobně také. Jo, takže je to pravda. Oni mají nášivky. Ano. Zase na druhou stranu Rusko říká, že Ukrajina je fašistická. Já si úplně nemyslím, že je celá fašistická. Ale je pravda, že tam bojovali tyto prapory, používali tyto symboly a že byly vládou podporovány. Oni dělali vlastně, ještě dělají za vládu takovou tu špinavou práci na východě Ukrajiny. Jdeme dál. Vážený pane Kapale, zhruba před 2 týdny jeden posluchač Mile vyzval ostatní zájemce sejít si 9.5. z Piety u Koněva v 15 hodin. Zdál se mi to dobrý nápad, tak jsem s návštěvou Prahy počítala. Až včera jsme se v Praze zúčastnili demonstrace za nepodněcování konfliktu na Ukrajině a za svobodu slova. Dostala jsem svému plánu a už od dopoledne do Prahy vyrazila zas. Potřeboval jsem navštívit hrob rodičů i manžela, kde jsem zasadila pnoucí růže a byla to fakt fuška vykopat primitivními prostředky 2 jámy. Takže na místě, kde stával pomník maršála Koněva, jsem dorazila mezi 3:45 a cirka za 10 minut 3:45, čili až po 15. hodině. Nikdo tam nebyl, jen žlutomodrý box, k němuž, když se člověk přiblížil, ozývali se našimi umělci zdramatizované nářky údajně Ukrajinců z útoku Rusů. Mm-hmm. Na zemi byl obdélníkový papundekl. Když se mi obrátil, byl na něj namalovaný červený květ máku a anglický nápis, něco o respektu a úctě k padlým ve válce. Postavila jsem jej o tu bednu. Připravila jsem tam tiskace velkými písmeny na památku Rudé armádě a maršála Koněva. A pod to položila si karafiáty svázané trikolorou. Za poslední peníze doslova. V odřezovém zmatku jsem nechala doma mobil, který jinak platím, a hotovost jsem měla malou. Přišel ke mně asi 30-letý hezký mladý muž s hezkým pejskem a říkal, to je hrozné, co se děje, já tomu nerozumím. Chvíli jsem tázavě čekala, o čem bude řeč, a on, no jak ty Rusáci řádějí, vám to nevadí? Tak jsem odvětila, jak asi tušíte, mám jiný názor a taky jiné informace. A on, to vám nevadí, že tady chodí kolem lidi, co si mají myslet, nejste tady sama. Řekla jsem, pokud vím, nejsem sama ani s tímto názorem. Tak kapituloval a na odchodu rezignovaně, tak si ho, ten váš názor, nechte. Já děkuji a máte hezkého psa. Zdá se, že na Praze 6 už Kolář a Novotný Řeporec udělali dost práce. Podepsána Michaela Aurová z Podřipska. Takže, co tomu říkáš? Tak, že tam nikdo nebyl. Faktem je, já že to vidím jako několik témat v jedné SMS-ce. Ona byla obsáhlá, ta SMS-ka. Ano, já myslím, že paní tam naráží na odstraňování sochy Koněva, na zbavení jeho občanského členství nebo občanství Prahy. Takhle. To je takový, řekl bych, módní trend, protože ty sochy hrdinů jsou ve všech státech, každý stát má svoji historii, staví pomníky a sochy svým hrdinům, osvoboditelům, myslitelům a podobně. A teď je takový trend, že vždycky, když se něco stane, tak první, co politiky napadne, pojďme odstranit sochu jako symbol podpory nebo nenávisti nebo čehokoliv. Já myslím, že to není dobře odstraňovat symboly, protože se může něco stát, nevíme, nechci předjímat, ale může se stát, že zase budeme s Ruskem vycházet dobře a třeba se poškopíme s Amerikou, neříkám, že tak bude, ale hypoteticky se stát může, a tu sochu tam zase budeme stavět a budeme zase odstraňovat jiné sochy. Já myslím, že tohle není úplně dobře. Jednou tady ten Koněv ty Čechy osvobozoval, nebo účastnil se toho osvobození, samozřejmě. Ale neosvobozoval Čechy sám, ano, byla tady samozřejmě i armáda spojenecká v Plzni. Já dneska, když se dívám na televizi, tak mám pocit, že nás z jedné strany osvobodila Amerika, z druhé strany Ukrajina. Jo, ale dobře, ten Koněv tady byl, já myslím, že tu sochu se tady zaslouží, ať se potom stalo cokoliv. 68. rok, to nebylo správný, potřeba toto odsoudit, ale nemyslím si, že ten Koněv by tohle to zrovna udělal. Není dobrý si to připomínat nebo uctívat někoho tím, že se budou odstraňovat
sochy a památky, to asi není správný. Přejmenovat ulice hned a podobně. Ne, já bych řekl, že jak pan starosta Prahy 6 Kolář, ano. Tak starosta Řepory je Cnovotný, ano. By si měli doplnit historické vzdělání. Teď nehovořím o 45. roce a o funkci Koněva, nebo o úloze Koněva v tom. Mluvím o 68. roce. No. Tito dva lidé zřejmě nevědí, že maršál Koněv, jako velmi významný člověk tehdejšího Sovětského svazu, byl zásadně proti tomu, aby Brežněv sem poslal vojska Varšavské smlouvy. Mm-hmm. To se neví, já jsem to našel dokumenty. Já jsem taky tuto informaci už někde zaznamenal. Takže to tyhle ty hlupáci nevědí, že on byl proti tomu. Nejenom, že osvobodil jako velitel jeho armáda Prahu, ale zásadně se stavil proti té okupaci v 68. roce. Takže to odstraňování tého sochy je hloupý čin. Je to hloupý, já jenom s tebou nesouhlasím v jednom bodě, protože třeba Pavla Novotného znám osobně a úplně si nemyslím, že by byl hlupák. On třeba má takovou image, je to taková ta image zpratka, ale vyloženě hloupý člověk to není. A teď se mi nabízí otázka, proč on to dělá. Je to možná nějaký způsob se zviditelnit, to je politická image, je to umytání si cestičky na vyšší politická místa, nevím, ale za hlupáka bych ho neuznačil teda rozhodně. Já ho neznám, ale tak, jak se vyjadřuje to, co říká, tak z mého hlediska je to hloupý. Ano, já s ním v tomto... A hloupý věci říkají hlupáci. Ano, já s ním v tomto smyslu také nesouhlasím, což ale nemusí nutně znamenat, že je hloupý. Máme prostě každý na věc jiný názor. Já jeho názor respektuji. Byl bych rád, kdyby on respektoval můj. Tak. A to on nedělá. Hmm? Tak máme tady první telefonát, tak ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale i pane... Zaďák. Dobrý večer. Zapletalo vás Hlín. Prosím vás, víte co, mě toto normálně už leze na nervy, jak všichni vytahujou na ty Rusy ten 68. rok. To je prostě hrozná hrůza, že tady byli v 68. Jo? Všichni do nich kopou kvůli tomu a i naše vláda, ale už nikomu nevadí, že tady nacistické Německo, co tady dělalo za druhé světové války, jo? Ještě ti naši pitomci z vlády klidně chodí na sudetácké srazy, jo? A to už je prostě v pořádku. To už se zapomnělo, ale 68. rok se bude prostě furt vytahovat, jak hrudečku na důlečku. Ano, pak. Oni na ně musí něco vytáhnout v momentální situaci. A teď mi řekněte, co jiného by na ty Rusy měli vytáhnout než 68. No, no, protože na ně nic jiného nemají. Ano. A přitom, co tady? Bombardovali tady, stříleli tady lidi, nebo masakrovali, nebo něco v tým 68. No ne. Jo, nedělali takovou hruzu, jak ty nacistický Němci, jo, ale na Němce už se prostě zapomnělo, to už je prostě v pořádku. Ono vlastně tehdy to byl boj proti fašismu, velké vítězství nad fašismem, které si v těchto dnech připomínáme, a řekněme, že obě strany si v současné době připomínají boj s fašismem, a jak už jsme to tady spolu o tom hovořili, obě strany se prezentují tím, že bojují proti fašismu v té druhé zemi. Jo, takže on je taková, řekněme, móda bojovat proti fašismu. Ano, s fašismem se samozřejmě bojovat musíte, potřeba, na tom se shodneme asi úplně všichni, ať zastáváme jakýkoliv názor, protože fašismus, nacismus, to je prostě špatně. A teď obvinují vlastně z toho fašismu a je to vlastně taková jako zástěrka pro to, jak toho druhého pošpinit, prostě obvinit ho z nacismu, a to by mělo ospravedlnit vlastně všechny kroky. Já když jsem byl na té Ukrajině, na tom východě, v Donbasu, tak lidé v Doněcku říkali, že bojují proti fašismu. Jo, oni neřekli jinak než fašisti. Dneska slyšíme Ukrajince hlásat, že bojují s Ruskem, že se chovají jako fašisti a že bojují proti fašismu v Rusku a kolik je tam neofašistů a tak dále. Já úplně nevím, kolik je v Rusku neofašistů ani na Ukrajině. Takhle, já jsem v Rusku také pobýval, s žádným projevem fašismu jsem se tam nesetkal.
Na Ukrajině ano. Tím bych to asi Však právě proto, jo, když se vezmete, mají Rusové po sobě vytetované ty hakenkrajce, nemají. A Ukrajinci ano. Jo, a prostě a tohle vládě nevadí. Úplně jsem neviděl, že by měli Ukrajinci vytetované hákové kříže, ale mají určitě tetování, které je spojuje s tím plukem Azov. Jsou právě ty obrázky, které nám tady ukazují v televizi, že Rusové svoje zajatce potupně slíkají do půl těla. Není to proto, že by je chtěli nějak zostudit nebo potupit. Ne, oni je prohlížejí, já to vím. Ano, jestli patří opravdu tomu praporu Azov. Ano, já vím. A nejsou to hákové kříže, je to označení praporu Azov. Ale jsem viděl i fotky, že tam měl vytetovanou na zádech Azova, jeden příslušník Azova, německou orlici a Hakenkreuz, klasické německé. Mám tu fotku v archivu. Ano, samozřejmě dnes je veřejně známo, že tam působili radikálové i fašisti, ale oni sami se prezentují tím, že už se s touto nechvalnou minulostí toho plaku Azov vypořádali. Zbavili se těch symbolů. Do jaké míry je to pravda? To nedokážu, nikdo. Ale je fakt, že ty symboly tam byly, vědělo se to, je to lehce dohledatelné a to je právě to, s čím to Rusko boje, právě chce tady ty členy toho Azova praporu pochytat. Tak paní Zapletová, díky za to. Děkujeme za dotaz. Musím jít dál. Dobře, děkuju. Děkujeme, hezký večer. Tak a my jdeme na další dotazy. Pojďme na ně. Jenom co si to tady otevřu. Tak další dotaz, jsem zkou. Zdravím, pane Kapale, dotaz pro hosta od Rockera. Může vyjmenovat své tři nejčeské a zahraniční kapely? Díky, Radek z Moravy. Kolega Rocker se ptá. Zdravíme, Radko, já se pokusím své nej kapely, tak z Česka by to byl asi Kabát, Citron, Vytacet, z těch zahraničních by to byly asi Motley Crue, AC/DC a takové ty legendy, Kiss a podobně, prostě takový ten původní melodický, hezký, klasický rock. Každý, kdo hraje ten rock, je mi prostě, je to moje krevní skupina. Takže to byl dotaz další od Radka z Moravy a jdeme na další dotaz. Tady jenom Martin od Brna, ale dotaz tam se mi neobjevil, tak jdeme dál. Zdravím, pane. To je takhle. Takže Martin od Brna se zapomněl podepsat a další SMS se podepsal. Takže přeštu SMSku. Zdravím, pane Zaděláku. Ta muzika, kterou děláte, se bude líbit nejen nám, motorkářům. Máte dalšího fanouška. Děkuji, jsme rádi. Marek od Pardubek. Tak to není od Brna, to je Marek od Pardubek. PS. Ostatně si myslím, že z NATO a EU je potřeba vystoupit. No, já souhlasím s tím, že naše kapela Vynález Zkázy dělá dobrou, poctivou muziku. Úplně si nejsem jistý, jestli je potřeba vystoupit. Ano, Evropská unie na to nám úplně nepřináší v poslední době to, co čekáme, ale vezměme si hypoteticky, že vystoupíme z NATO nebo z Evropské unie. My jsme tak malý stát, že my si to úplně možná nemůžeme dovolit nikam nepatřit. Protože když bychom nebyli v Unii, nebyli bychom na to, kde bychom byli? Sami? To bychom mohli dopadnout jako Ukrajina. A to už z východu nebo ze západu. Nikdo by nás mohl lehce spolknout ekonomicky i vojensky. Čili já si nemyslím, že je úplně dobré z těchto struktur vystupovat. Ale co rozhodně musíme? Prosazovat naše zájmy v těchto organizacích. Rozhodně musíme se snažit o to, aby naše zákony nebyly nebo byly nadřazeny těm unijním. Protože Brusel, co s námi dělá, to je diktát, co se budeme povídat. A proti tomu se musíme ohradit. Nemyslím, že je nutné hned vystupovat, ale rozhodně bychom si měli v těchto organizacích upevnit tu pozici. Víš, ono, Milane, to je těžký. Pokud nebudeme usilovat o vystoupení podle článku 60 Lisabonské smlouvy, tak nás v podstatě Evropská unie, tak jak je naplánovaná, a jak to říkal ten Holanďan Verhofstadt, nebo já nevím, jak se jmenoval, takový strašný jméno, tak jak nám vyhrožoval, tak nám hrozí, že zanikneme jako stát, protože oni chtějí udělat
z Evropy, Evropské spojené státy, z Evropské spojené státy. Ano, vlastně takový ekvivalent Americe. Americe. Že, americké spojené státy, evropské. Se zrušili státy, zrušili, chtějí udělat, aby nám diktovali naše daňové zákony, chtějí nám diktovat naše trestní zákony. Zkrátka, abychom jako stát přestali být suverénní. Ano, o tom říkám. Prostě, a vlastně to nejde. Je to bruselský diktát, ať už je ten Green Deal, ta zelená dohoda, a cokoliv přijde z Bruselu, tak většinou je to obrovský nesmysl a nás to vždycky poškodí. Tedy je potřeba se proti tomu účinně bránit. Když to nepůjde jinak, ano, klidně z té Unie vystoupit, když to nepůjde jinak, ale viděl bych to až to poslední řešení. Ono to jinak nejde. Je to možné, že to tak dopadne? Jo, protože, a teďka k tomu, abychom byli, tady je můžeme vyhlásit neutralitu. Podle charty OSN i ty malé státy to mohou udělat. A já tvrdím jednu věc. Já považuji sankce a na Ruskou federaci za nesmysl. Je to ekonomická sebevražda ano, Evropy. Ano, to bezesporu je, ano. To znamená, že my bychom měli normálně obchodovat se všemi. Jo? Ano, se všemi. Kdo chce bohatnout, musí obchodovat, ne bojovat. Ano, přesně tak. A Rusko není zas tak malej, bezvýznamný stát, abychom ho mohli kopat do kotníku a čekat, že se to nechá líbit. Přesně tak. Takže jinak to, co dělá Evropská unie teď, tak to je strašlivý věc. Jdeme dál. Tak to je nějaký podivný tady, to v tomu nerozumím, tam to je nějaký rozdělený. Je to česky? Je to česky, ale tam vždycky něco napíše a chybí tam ten text. Ten, jo. Dobře, přeši, co tam je. Ne, tam bylo jenom podpis, jo, podpis jo. A žádný text. Tady další jemu. Dobrý večer, k fašounům z Azova. Propaganda se hodí říkat pluk v jednotce, ale je potřeba připomínat, že těch nacistických jednotek bylo před akcí Ruské federace přes 100 000 těch lidí tam v tom. Některé zdroje z Velké Británie a USA dokonce udávají až 150 000. Reportér Primi Zrno vystupoval včera v TV před znakem Azov na celou obrazovku. Ano, to jsem viděl, ano. A i když ho clonil tělem, bylo dobré, patrná ta upravená svastika na pozadí černého slunce, obojí nacistické symboly. Nezbavili se jich, píše Zírka z Pardubic. Oni se nezbavili přímo toho jejich znaku, oni se zbavili těch přímých symbolů, to znamená hákový kříž, orlice s hákovým křížem, těch dvou S jako SS. Těchto symbolů se zbavili. To, co bylo za panem Zrnem, to byl jejich znak, který, ano, můžeme v tom vidět nějakou svastiku, nevím, takového, ale přímo svastika to není. Je to znak toho pluku Azov. Je to Azov. Takový to šikmý. Ano, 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 takový. Je to, není já tomu to říkám, úplně že to je šikmá svastika, no. Není to úplně jednoznačné, ale mezi řádky v tom můžeme najít i a hlavně, oni Ukrajinci tam i ústy prezidenta Volodymyra Zelenského adorují a oslavují Stepana Banderu a jeho zástupce Šucháčeviče. Ano. A přitom víme, co se dělalo za zvěrstva. Je to zdokumentované. Dokonce i dá se to najít na internetu všechno, co to dělali. Takže jak někdo může mít za národního hrdinu masového vraha, to naprosto nechápu. A navíc Ukrajina patřila mezi země, které měly velké množství civilních obětí za druhé světové války spáchaných německými fašisty. Ano. A oni se teďka v nich zlížejí. Pro mě to je nepochopitelné. Já nevím, co na tohle mám říct, protože ani já tohle nechápu. Protože Ukrajinci sami dobře vidí, co je fašismus. Dokonce prezident Zelenský se obrátil na Izrael s tím, že mají společnou minulost, tomu jsem se musel docela smát, protože všichni víme, co se tam dělo, že jo, kdo tam komu ubližoval, jak na tom byli Židi na Ukrajině a podobně. Jo. Takže to si myslím, že úplně nebyl od pana Zelenského šťastný krok apelovat přímo na Židy, i když on sám říká, že má židovské předky. Nicméně tam úplně tomu také nerozumím, této jejich retorice. Navíc teda, co je faktem, je, že nejvíc civilních obětí bylo v Bělorusku, ale tam bylo taky nejvíc partizánských jednotek v Bělorusku, ale Ukrajina byla z těch postsovětských zemí dneska, tak byla druhou v
pořadí, co se týče množství partizánských jednotek, ano, které tam bojovaly. Ale Milane, co říkáš na to, že tady jeden náš politik prohlásil, že Prahu neosvobodili v 45. Rusové, ale Ukrajinci. Protože to byl první ukrajinský a druhý ukrajinský front. Také jsem to zachytil. Je to moderní teďka bezvěhovat Ukrajinu. Ať už to byli Ukrajinci nebo Bělorusové, pořád to tehdy byli Rusové. A tak by to mělo být zachováno. Já přesně nevím, já v té době jsem ještě nebyl na světě, úplně nevím, kolik procent té armádě tvořili Ukrajinci, Bělorusové. 8%. Já jsem si to zjišťoval. 8% vojáků bylo ukrajinské národnosti, nejvíc procent tam bylo Rusů. A pak tam byly ty ostatní národnosti, ano, ale Ukrajinci 8%. Připustme, že tam byli i Ukrajinci. Byli. Ale teď je to moderní. Kdyby tam bylo 1%, tak teď se hodí říkat, že nás osvobodili Ukrajinci. A Rusové nám přinesli samozřejmě jenom zlo, že jo. Další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem poslušně čekal, Martin od Brna. Já chci velmi správně jste čekal, děkuju moc. Ano. Já jsem slyšel a vlastně nevím, o čem jste mluvili. Kolik bylo procent kde, takže netuším. Myslíte v tom ukrajinském frontu? Ano, ano, v ruské, v sovětské armádě bylo ano. 8% Ukrajinců. Aha, tak to teda jako je docela nářez, protože vidím někde informace, že tam v prvním ukrajinském frontu bylo úplně maximum. Já mluvím o celé Rudé armádě. Jo. Já jsem měl informace, nebo jsem si zjistil informace o celé Rudé armádě, kde bylo pouze 8% Ukrajinců. Ano. Ale ten ukrajinský front, jednička i dvojka, tak ten nebyl ten název proto, že bys tam byli Ukrajinci. Kde se to formovalo, chápu, přesně chápu. Tak. Jasně. Kdyby tam byl jenom jeden Ukrajinec, tak ano, pořád tak to, pořád je to prostě... Ono, těch ukrajinských frontů bylo více a bylo to vlastně formace armád mnoha. Nicméně jsem chtěl pozdravit pana Zaděláka a za odvahu taky a i vás, pane Kapale, za tu neuvěřitelnou energii. Nicméně chci říct jednu věc. Já to sleduji od roku 2014. Ano. Protože... jaksi se mi to nějakým způsobem dotýká, nechci říkat jakým. A to, co jsem sledoval celou tu dobu, tak je celkem dost jako brutální věc a pak jsem to začal jako zkoumat, sledovat i z hlediska celého jakoby globálního. A to, co tam podporováno, to, co se tam jakoby podporovalo, jakýsi vzkříšení neonacismu, banderovců, nenávisti k Rusům, kdy tam skákali na náměstích, podřež Moskala a tak dále. Ano, to jsem viděl videa. Ano, potom výpovědi určitých lidí, i toho Franchettiho, který je tady u nás v České republice možná, nebo už ne. Ano, nebo ještě už nežije. Alexander Franchetti je momentálně v České republice, je stále zadržen, ale už mu nehrozí aktuálně vydání na Ukrajinu. Tím pádem mu nehrozí smrt. Přesně ano. Tak. Ano, ale hrozí mu ale jiný trest tady u nás. Potom vydání Mikulina, kdy jeho výpovědím byli přítomni i agenti FBI, což je dokumentováno, kdy jeho právník říkal, že to bylo protizákonný. Vydali ho do USA. Jo. Tady ta rusofobie, jako ono, když si vezmete všechny ty filmy, které jsou z Hollywoodu, kdy prostě to projedete jenom čistě jenom ze srandy, tak tam prostě vidíte, všechno je proti Rusům. Tady ta propaganda jede permanentně, podprahově, anebo záměrně. A je to všechno tímto směrem. Ale co jsem chtěl říct, když jsem se začal zajímat od toho roku 14, protože v tom mám nějaký určitý zájem, tak prostě máte videa. Děti, azovský tábory, chodí, hajlujou, říkají, podřežte Moskala, podřežte Moskva, v podstatě Moskvana, jo. A tak dále. A je to, učí je tam zabíjet. Neviděl jsem to nikde v Rusku, takovýhle tábory. Neviděl jsem nikde takovýhle projevy. Oni chodějí ve smyslu hrdí na svý předky a hrdiny, který
porazili fašismus, ale na Ukrajině je to o tom, že oni podporují v dětech fašismus, nacismus a nenávist. Mm-hmm. A v tomhle je ten problém. A je to i v dalších věcech. Spousta dalších záležitostí, které se tohle týkají. Je to i v tom, jakým zákonama pokračovali, jaký lidi tam vládli po tom převratu krvavým. Proč pokáceli stromy, kde stříleli z hotelu Moskva? Komu do zad stříleli? Proč tam pokáceli ty stromy? Proč nikdo nevyšetřoval upálení lidí v Oděse? Jo? Proč nikdo neřeší ty insignie a těch batalionů? Zajímal jsem se o to, jejich mraky. V západních médiích jsou spousta článků, jenže tady nikdo neumí německy, anglicky a tak dále. Neumí si to prostě dát dohromady. Všude jsou označovaní jako neonacisté, fašisté a tak dále. I strana Svoboda. Všechno tam je, ale protože tady jsme ve střední Evropě asi nevzdělaní jazykově a dementní, tak to nikdo neřeší. Je tam fašismus, je tam nacismus, je to na Wikipedii. Možná, když to tyko říkám, tak to vymažou. A všechno je tam udaný. Je to, já vás opravím, je to na Wikipedii teď mírně upraveno. Já jsem si nedávno, je to asi týden, hledal právě na Wikipedii batalion Azov. Není tam úplně to samé, co tam bylo třeba před rokem. Je to mírně upravené. Nicméně ten nacionalismus tam stále se dočtete, že to tak je. Máte úplně stejné otázky, jako mám já, protože já jsem přivez zajímavé záběry právě z těch bojů z Doněcka, kde bylo naprosto jasné, jak ukrajinské vládní zbraně rozstřílely školy, budovy, civilní objekty. A do dneška se ptám, jak to, že to nikoho nezajímalo. Já jsem měl velký problém tady ty záběry vůbec zveřejnit, dohledatelné jsou na internetu. Ale byl opravdu problém pro mě to vůbec dostat, protože to bylo podle tehdejších slov vedení České televize v rozporu s naší zahraniční politikou a proto to nedokážou. Oni to odvysílat. Už mažou i ze svých stránek. Německý televize některý mažou některý jakoby důkazy. Já nevím, nahraný videa žena z Donbasu tenkrát v roce 14-15, nevím už kdy, ustřelený nohy. To, ano, já mám disponuji podobnými záběry i fotografie. A právě, že tehdy to nikdo neřešil. Všichni dělali tady, že se to vůbec neděje, což do dneska nedokáže pochopit. A teď se diví, že to by eskalovalo do této podoby do otevřeného válečného konfliktu. Protože tam, tam začaly zákony, kdy vlastně já vás musím přerušit. Je tady moc dalších dotazů, tak abychom do konce pořadu nehovořili s jedním, nezlobte se. Pardon. Děkujeme vás. Ale v každém případě přejeme krásný večer a děkujeme za dotaz. Vám taky děkuji za toleranci a nashledanou. Tak musíme jít, vidíte ho tady hodně. Tak jdeme dál. ČR je tak malá zemička, že neprosadíme vůbec nic. Svastiky jsou znaky z mytologie, Hitlerovci to jen zneužili. A tlačí se tu dnes toto. V 45. nás osvobodili Ukrajinci a USA a okupovali nás v 68. roce Rusáci, jinak super radace Marek od Pardubek. To je ten trend, ano. Zdravím Marka do Pardubek, já bych tomu jenom stručně, že to je politika, prostě symboly. Symboly to je politika, ať už jde o jakékoliv symboly, tak symboly se prostě musí využít, zneužít, použít. Tak a další dotaz tady máme, jen co to otevřu. Ano. Ježišmarja, teď se mi to nechce otevřít, sakrát, já to tady musím znova. Tak, dobrý večer, pánové. Mám dotaz na pana Zaděláka. Jak se stalo, že jste se dostal k válečnému zpravodajství a kdo vás platí? Mexická televize a nebo také prodáváte své natočené materiály tomu, kdo zaplatí víc? Ptá se posluchač Martin. Zdravím, Martine, děkuji za tento dotaz. My už jsme o tomto začátku hovořili, jak jsem se k tomu dostal. Vlastně asi to neposlouchal pan Martin. Vlastně jsem se...
Jeden redaktor z mexické televize na mě dostal u nás kontakt, požádal mě o spolupráci, já jsem na to kývil a o pár dní později už jsme spolu jeli natáčet reportáže. No jak je to s tím placením? My jsme byli placeni od reportáže. Je to za úplně normální plat, je to takové jakoby biznis. My uděláme reportáž, za odvysílanou reportáž jsme dostali domluvené peníze. V okamžiku, kdy ta televize odvysílala naši reportáž, tím by se měli zaručené peníze. Potom přivezeme ještě nějaký materiál, který se do reportáží nevešel, tak z toho se většinou udělá takový sestřih, nějaký dokument, který můžeme, ale nemusíme přihlásit na festival, a pokud uspějeme na tom festivalu, samé nějaké ocenění třeba za válečnou kameru, za válečný dokument, tak toto ocení samozřejmě sebou nese i nějakou finanční odměnu. Ale to je asi tak všechno, určitě neprodáváme vyšší nabídce. Tak mám tady dotaz, ano. Doplňující SMS-ku, ale nejdřív tomu telefonát, ano? Ano. Dobrý večer. Šťastná, dobrý večer, tady posluchačka z Ostravy. Já bych chtěla zeptat pana Milana. Ano. Když jsem viděla seznam, jak všechny ostatní státy si to posílají, kolik zbraní, kolik peněz, tak si říkám, proč Ukrajina ještě válku nevyhrála. Jaký vy máte názor, kde to jsou ty zbraně? A nehledě, jak staří byli vlastně ti vojáci ukrajinští, jsou tam opravdu 55 let, ti mladí tam nebojujou, nebo protože třeba já mám tady kamarádku z Ukrajinku, která tady žije 7 let s manželem, mají kolem 35 let a sama mi řekla, že je banderovkyně a je z Kyjeva a já jsem říkala, proč teda tady jste, proč jste utekli před občanskou válkou, proč teda, a jestli manžel šel bojovat, že ne, nejde dělat tady zubaře dokonce v Ostravě. Ale prostě Rusové jsou nejhorší, v Kyjevě tam už je zabíjejí, znásilňují. Prostě je ta averze tak neskutečně silná. A já jsem byla z toho v šoku, že mi řekne, já jsem maderovkyně, že... Já jsem říkala, no ale můj děda proti nám bojoval, jako jo. To je prostě, teď je to jinak dobrý člověk, ale těžko už s ním můžu jen tak lehce hovořit, jo, protože mi to strašně jako dalo srdce. A právě si říkám tolik, když se vrátím z první té otázce, a ještě mám další otázku, když jste tam přijel, byl poprvé, přijel, pak jste teď jel po druhé, tak o kolik se to zhoršilo? Jak to tam na vás působilo po druhé? Bylo to více zničené, nebo stejně ta zem rozbordována, nebo jak to tam celkově vypadalo po druhé? Tak já začnu od konce. Tak já jenom dodám, abyste paní poslouchala v rádiu. Jo, já si vypnu, děkuji za dotaz a přeju pěkný večer a za to, že jste tam. Vám také přeje krásný večer. Na shledanou. Takže začnu od konce, když jsem tam byl po druhé, tak z logiky věci už ta válka někam postoupila a bylo tam zničeno víc objektů, víc budov, ta infrastruktura byla více narušena, bylo tam viditelných více stop. A my už jsme také s tím trochu počítali, viděli jsme, kam máme jít, aby jsme viděli něco zajímavého. Ten vývoj té války nebo toho konfliktu, nebyl, jestli to byla přímo válka, byl to, řekněme, konflikt, tak už někam pokročil. Pokud je ten předchozí dotaz, jak jste potkala paní z Ukrajiny, která říkala, že je banderovka, tak mě v tu chvíli napadlo, jestli jsme nepotkali stejnou ženu, protože jedna žena mi tam řekla to samé, že je hrdá banderovka. A pokud jde o ten první dotaz, ten byl tuším, jak staří vojáci bojují na ukrajinské straně nebo i na straně separatistické, tak to úplně nevím. Mohu říct, co já jsem viděl. Já jsem viděl v průměru lidi okolo 25-30 let. Nejstarší člověk, který jsem viděl, byl mu asi tak možná necelých 40, a to byl velitel jednoho pluku. A pokud jde o stranu separatistickou, konkrétně v Doněcku, tak tam jsem viděl bojovat lidi, nejstaršímu člověku mohlo být přes 50 let a nejmladší, co jsem viděl, byl bojovník, tomu mohlo být tak 16 let a byla to dívka. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Mirek, východní Čechy, já vás moc zdravím a moc zdravím vašeho hosta. Děkujeme. A chtěl bych se ho zeptat jako válečného zpravodaje,
co říká na práci válečného zpravodaje Českého rozhlasu pana Martina Dorazína, který samozřejmě zcela jako černobílé podává informace o konfliktu na Ukrajině, včetně toho, že třeba dělá vlastně reportáže právě třeba s batalionem Azov. Takže mě to zajímalo, jaký má na to názor. Děkuju moc. Jasně, tak děkuji za dotaz. Krásný večer, nashledanou. Tak pan Martin Dorazín je, pokud já vím, zpravodaj Českého rozhlasu, informuje aktuálně z té ukrajinské strany, která, jak už jsem říkal, je velmi dobře pokryta zpravodajsky. A já si myslím, že je to tím, jak je Český rozhlas nastaven. Není rádio jako rádio. Český rozhlas je velmi proukrajinský, je to vlastně veřejnoprávní médium. Víme, jak přemýšlí, jak se prezentuje naše vláda, jaká má zahraniční postoje, že velmi propaguje Ukrajinu, všechno, co je z Ukrajiny, co řekne pan prezident Zelenský, je svatá pravda, aniž by se o tom přemýšlelo, všechno, co jde z Ruska, je lež. No a jelikož Český rozhlas je ovládán státem, tak musí také samozřejmě informovat. Ano, koho chleba jíš, toho píseň zpívej a pan Dorazín zpívá tu správnou písničku Českého rozhlasu. Ale abych se ho zastal, on musí, pokud chce dál pracovat v Českém rozhlase, on nemůže říct nic jiného. A pokud je na té ukrajinské straně, a on je, tak on popisuje to, co vidí, to, co slyší od místních lidí a snaží se to možná dělat i objektivně. Jenže to, co vidí, jsou škody napáchané na budovách ruskou armádou. To, co slyší od lidí, je, jak jim Rusové ubližují. Takže o čem ten Martin má vlastně informovat. Takže druhou stranu nevidí, on za to, ano, on za to úplně nemůže, že informuje tak, jak informuje. Ale v každém případě děkuji za dotaz a krásný večer. Tak tady dodává Jirka z Pardubic. Například ty tábory, kde učí mládež zabíjet a uctívat a vyznávat nacistické symboly a ideologii, to lze nalézt i na YouTube a jsou to reportáže amerických a britských reportérů. Od roku 2014 také točí i nyní renomovaná francouzská reportérka záběry a říká tam, že žádná západní televize nechce tyto nestranné reportáže i ze současných bojů odvysílat, aby nemusela korigovat běžící propagandu. Nezná ji náhodou i vážený host? Ptá se Jirka z Pardubic. To jsem to úplně nepochopil, koho, že neznám. Tam je francouzská reportérka, on ji jmenoval pán, která tam říká, ano, že točí nestraně a nikdo to ze západních televizí nechce koupit a nechce odvysílat. Ano, tu paní osobně neznám, ale vím, že existuje a není sama, kdo točí nestranné reportáže. Já jsem nedávno viděl dokonce film nebo dokument francouzské televize, která natočila před několika lety. Byl to právě o tom oděském masakru, o batalionu Azov. Tam přímo to bylo řečeno, že vyznávají tady ty fašistické symboly a že jsou to nacionalisti. A tento dokument francouzské televize je k dohledání na YouTube. Další telefonát. Mm-hmm. Dobrý večer, slyšíme se. Ano, slyšíme. Dobrý večer. Dobrý večer. Zdravím hosta, zdravím vás, pane Kapale, tady Jiří Rabina Zabatova. Chci se zeptat, chci vám říct, že tyhle ty tábory, co pořádají ty Ukrajinci, nebo pořádali pro ty děti, ano. Jsem na YouTube viděl i muslimy, který učí děti střílet, podřezávat a podobně. Ano. Bylo to otřesný video, teda můžu vám říct. Takže chci jenom tomu pánovi říct, který vám volal předtím, ať se podívá na YouTube a uvidí tam i ty muslimy, jak učí děti. Na té Ukrajině učí hajlovat, dobrá, ale ty muslimové je učí normálně podřezávat a střílet. A ještě si to natáčej a ty děti, tam já jsem viděl, já nevím, desetiletýho kluka, jak tam podřízl člověka a měl z toho hroznou radost. Jak on, tak jeho fotr. No prostě neštěstí. Jinak, pane Kapale, držím palce, ať vám to všechno dobře dopadne a hostovi bych chtěl říct,
Já jsem si vás vygooglil o přestávce. Ano. A jako dobrý. Díky. Díky za tu iniciativu. Mějte se. Děkujeme, mějte se krásně a nashledanou. Nashledanou. Já bych tomu jenom dodal, že podobná videa, jak muslimové učí svůj dorost zabíjet, také se mi dostali do ruky. Dokonce mám od muslimského kolegy novináře k dispozici video tak brutální, že i když jsem už trošku cynický, tak i já mám problém ho dokoukat do konce. Originál. Já jsem viděl taky podobná videa, dokonce jsem viděl i to video, které bylo před minulou prezidentskou volbou ve Francii zdáváno za vinu Marine Le Pen a byla za to stíhaná, že to zveřejnila, na to nezveřejnila, že to sdílela jenom, to jenom sdílela. Jasně. A bylo to strašné, ale taky jsem viděl video, kdy asi tříletý chlapeček přiběh v tom černém hábitu z jednoho pokoje do druhého, kde měl medvěda, toho plíšového takového. A on tam přiběh s velikou kudlou a krásně, jak to dělali tatínkové u lidí, tak on tam toho medvěda chytil, dal si ho tak, jak má a zepředu mu podříz jedním řezem tu hlavu. On to šmykal, neměl tu sílu. Byl to malý, asi tříletý dítě. Ano, na internetu podobná videa lze najít. YouTube už takováto videa omezuje velmi výrazným způsobem, ale některá jsou ještě dohledatelná. A pokud někdo z posluchačů je, nechci říct přímo hacker, ale gramotný internetově, dokáže se dostat na takzvaný darknet nebo deepnet, tak tam těch videí najde opravdu hodně a jsou tak hrozná, že ani nedoporučuji vidět. Tak já nejsem takhle gramotný, abych se tam dostal, takže tam ani nechodím. Někdo z posluchačů může být. Může být, já tam to ani neumím. Takže vážení přátelé, máme po 9. hodině. Já děkuji Milanu Zadělákovi, že si na nás udělal čas, přijel k nám sem do studia. Ono to je vždycky lepší, když tady sedíme vedle sebe, než když bychom se bavili přes tu techniku. Já děkuji za pozvání a obzvlášť si vážím toho, že jsem byl sem do Svobodného rádia pozván právě dnes, 9. května, to je den osvobození. Vážím si toho, děkuji. Přesně tak, my jsme o tom měli dneska dát nějaký pořad, takže Milane, díky a při tom dní osvobození jsme si tady hezky povídali o zemi, která na to osvobození ještě čeká. Děkuji za pozvání, vážím si toho, vážím si posluchačů a tobě i všem posluchačům přeji krásný, příjemný letní podvečer. Tak vážení přátelé, a já, než se rozloučíme, tak musím tady jednu technickou poznámku. Píšete mi maily, že nám nefungují stránky, stále se ještě pracuje na stránkách, aby se převexlovali z toho CZ na com a byly tam nějaké problémy, spadlo jim to. Takže všichni, kteří mi píšete, že tam se neobjevuje číslo našeho účtu, abyste nám poslali peníze na ty naše případy, myslím policejní a na náš provoz, tak vydržte, protože podle informací na tom stále pracují a kdy to mělo to být hotový přes víkend, zatím to nestihli, tak vydržte, ono se to co nevidět objeví. Takže to bylo ode mě všechno. A protože my jsme se tady nebavili s Milanem o tom, že nám tady kromě povinného sláva Ukrajině hrozí i islamizace, to bude téma třeba na příště, tak protože to taky je závažné téma, tak my si na závěr pustíme písničku dalšího skvělého rockera, určitě ho znáš, Tomáše Ortela. Jasně. A pustíme si písničku, která byla natočená, prosím pěkně, v roce 2006. Mešita. Byla to písnička s vizí. Aby řekl pravdu, čekla jsem, že vybereš právě Mešitu. Děkuju. Takže vážení přátelé, ode mě to je všechno. Milane, díky ještě jednou a přeji dobrou noc. Také děkuji a dobrou.